sociální a duchovní vědy. To vše je nutné pochopit, abychom mohli provést trvalou změnu systému. Pořadem provází z plzeňského studia svobodného vysílače CS Pavel Hlávka. Tak, moc krásný večer ještě jednou, vážení posluchači, já vás moc zdravím opět, ale vidím, že tady mám takový maličký problém, zjistím, že to je tam nějaký rachot, něco se tam děje, nevím co, někdo tam něčím rachtá. Dobré, no, už jsem bouchnul, ale už nebudu rachotit, no. Dobře, tak, vítám vás opět při dnešním pořadu, mi tam naskočila ta lišta hloupá, nevím proč. Proč mi tam nenaskočila? Je to takový nepříjemný, že na tom obraze není, o čem to je. Počkejte, já se jenom zkusím ještě kouknout. No, prostě nějak to zase si postavilo hlavu. Tak nevím, čím se to stalo, ale zkusíme to takhle udělat. A už je to tam. Tak, ano. Moc vás vítám u dnešního pořadu, který se tu objevuje zhruba jednou tak za dva měsíce. A je to pořad nad diskuze nad komplexní reformou společnosti a systému. Tento systém byl vymyšlen jejím otcem, který je Jiří Šlimbach, kterého tím velmi, velmi vítám. Dnešním pořadu. Minule se to nějak nepovedlo, tak dnes, Juro, hezký večer. Dobrý večer všem. Tak a samozřejmě jeho spolupracovníkem je, blízkým spolupracovníkem je Libor Mikš, kterého taktéž vítám u dnešního pořadu. Hezký večer, Libore. Tak děkuji a taktéž přeji hezký podvečer posluchačům. No, v dnešním pořadu měl být ještě Petr Ježek, myslím, že ekonom, nebo ne, Juro, teď nevím, nebo inženýr, nebo ano, ekonom. Ekonom, ano, dokonce. Inženýr, ekonomie. Inženýr a ekonom zároveň. Dokonce, tak. Což je tak trochu rarita, protože tento systém, o kterých se budeme bavit, se moc těm ekonomům, takovým těm renomovaným, vůbec nelíbí, neboť je to nějak proti jejich učení, nebo co, vůbec to nechápu. Takže je jenom velmi málo ekonomů, kteří jsou schopni tento systém nový pochopit. Petr Ježek je jedním z nich, ale nevím, jestli se nám podaří na závěr tohoto pořadu se s tím ještě spojit, neboť teď má nějaké jednání nebo nějakou jinou aktivitu a říkal, pokud to stihne, takže by na závěr pořadu se přihlásil. Takže můžeme se na něho těšit. Já vám tak ukážu jeho fotku. Toto je Petr Ježek taktéž. Tak, kdo se díváte na televizi, tak ho vidíte. Ale vypadá to, že asi moc s tím počítat nemůžeme. Nicméně všechno nakonec se může zvrtnout tak, že to bude, že tady pan Ježek bude. Tak, pánové, dneska jsme se nemohli domluvit, kdo začne. A protože vždy začíná Libor Mikš, tak tentokrát, a protože tu Jirka Šlimbach minule nebyl, ten pořad nebyl mimochodem se mnou taktéž, ale byl to s kolegou ze studia Morava, kde byl ještě pan Šapeta z e-Koruny. Já si myslím, že se tyto systémy moc nelíší a že se to celkem snoubí dost. Přesto možná v něčem ano. Takže Jirka Šlimbach dneska asi začne. Juro, já bych zase, jako vždy, protože
ten pořad jednou za dva měsíce vždy je jako úplně nový a první, tak bych zase řekl, proč vlastně a kdy se to stalo, že tě napadlo něco takového, jako je ta reforma společnosti. Já říkám, že to je takový nešťastný název, protože když to někdo slyší, reforma společnosti, tak každý říká, to je něco společného s nějakou tou reformou, o které mluví současní ekonomové, a to už mi nebaví, o tom už říkají doví jak dlouho a pořád je to horší a horší. Toto je o něčem jiném. Neuvažuješ nad změnou toho názvu, Juro? No, tak změna toho názvu samozřejmě možná je. Teď je otázka, jestli je to to nejpodstatnější, co je potřeba udělat vlastně pro změnu života v té naší zemi nebo i v okolí. Ale ono jako reforma znamená jako vlastně něco změnit, že? Ano. A je pravda, že jako to slovo je skloňované už, já nevím, 30 let, ale vlastně od té sametové revoluce pořád se něco reformuje, ale de facto v tom, v rámci toho finančního systému se nic nemění, jo? Takže to jsou jenom slova a odvádění pozornosti od nějaké podstaty, která by měla jako podstaty změny, která by skutečně měla nastat, aby ten systém mohl fungovat. Jakože stávající systém nefunguje, to je, myslím, zřejmé a není to jenom dokladováno různýma krizema, ať to byl 33. rok nebo teďka 2008 a podobně, ale ten systém je prostě tak nastaven. On je nastaven na to, aby minimální množství lidí bylo stále bohatších a maximální množství lidí bylo stále chudších a aby ten majetek, peníze a vlastně veškeré ty statky materiální, aby přecházely od většiny k té naprosté menšině nebo tomu zanedbatelnému počtu těch lidí. Ten systém finanční v současné době je globální, jo? Takže nemůžeme si myslet, že vlastně každá země má nějaký svůj finanční systém, v rámci kterého si hospodaří sama tak, jak chce a podobně. To vůbec pravda není. Ono je to globálně po celé zemi kvůli vlastně provázáno a za ty nitky tahá pár jedinců, kteří rozhodují vlastně o tom, kde, co se bude dělat. A proto i třeba, když se zamyslíte a vzpomenete si na školní léta, třeba na zeměpis a různý hospodářství a podobně, tak víte, že jsou na zemi, nebo na země kouli, pokud je kulatá vůbec, tak jsou oblasti, které jsou vlastně určeny jakoby pro turistický růst. Někde jsou zase oblasti, kde se kašle na ekologii a prostě jsou to producenti kdejakých výrobků různých a nevím, ocele a hliníku a dalších prostě třeba spotřebního zboží, jak třeba Čína, kde ta ekologie vlastně teprve až v dnešní době se začíná trošičku tak nějak jakoby brát na zřetel a tak dál, ale jinak do této doby to nikoho nezajímalo prostě a skutečně pokud někdo v Číně byl, tak ví, že tam s tím ovzduším a tak dál to není zrovna ideální a jednoduchá věc, že jakmile tam začne pršet, tak neprší vlastně jakoby voda, jak jsme zvyklí u nás, ale je to takový spíš bahno. Potom vlastně ten globální systém, jak je provázán, co se týká té, vlastně té finanční sféry, té ekonomické sféry, tak on je vlastně určující i pro život potom různých národů i uvnitř těch jejich národních zemí. To znamená, že třeba my ještě za takzvaného toho socialismu jsme byli soběstačnou zemí. My jsme byli schopni se uživit, my jsme byli schopni postavit jadernou elektrárnu, byli jsme schopni postavit tepelné elektrárny, plynové elektrárny, stavili jsme letadla, sice malá dopravní letadla, ale malá nákladní letadla, stavili jsme vrtulníky, byli jsme velmoc, co se týká cyklistiky, byli jsme velmoc, co se týká motorek, jako a v mnoha dalších oborech autobusů, nákladní auta, i osobní auta, všechno jsme dělali, všechno jsme tvořili. I lodě, i když nemáme moře, že? Ano, i lodě tenkrát. Ano, i lodě. Ano, i lodě. Jo, všechno vymýšleli naši lidi, tvořili to naše mozky a najednou uplynulo 30 let a my zjišťujeme, že jsme montovnou Evropy, montujeme něco cizího. Stačí, aby se vzdělávali ve školách naše děti vlastně do úrovně nějakých biorobotů, aby byli schopni stát u nějakého pásu, aby poslouchali, co jim kdo říká, jak jim co říká a podobně. A takový ten tvůrčí duch, veškerý to školství, které bylo postavené tak, aby vlastně každá továrna si vychovávala své pracovníky jako budoucí generace a tak dále, to učňovské školství a střední školy zaměřené vyloženě na tu techniku a technologii, tak to všechno je pryč. Jako jo. Vlastně to nejpodstatnější, co pro společnost, pro život a rozvoj společnosti je potřebné, tak všechno je pryč.
Vydává se to za něco super, za něco velice dobrého, kladného, ale místo toho, aby jsme brečeli, vyloženě brečeli nad tím, co se tady za těch 30 let stalo tady v této oblasti, tak my se tady honosíme tím, jak, já nevím, jsme v klubu NATO, jsme v klubu, já nevím, Evropské unie a podobně, vlastně v organizacích, které ničí život jako národních států, a nejenom, že ničí život národních států, ale ničí i ekonomiky, ničí jejich soběstačnost. A vlastně, pokud by se skutečně něco stalo, nějaké kataklizma a podobně, tak my nejsme schopni se vůbec uživit a přežít. Jo, proto navíc já jsem tady na té reformě začal dělat v roce 2009, jsem měl taky určitě neúspěchy podnikání a vlastně zajímalo mě, jak je to možný. Prostě člověk se snaží, člověk jde do něčeho upřímně, jako má nějaký nápady, ty nápady někdo chce a prostě vždycky se někde něco stane, něco se zvrtne a vlastně člověk neví ani, odkud to přichází. Tak jsem se začal nad tím zamýšlet a vlastně začal jsem tvořit nějaký nový systém, kde by ty vlivy těch jiných lidí, kteří jsou jakoby nad námi, jsou pro nás neznámí, ale ovlivňují ten náš život tak podstatně, že vlastně je to otázka, jestli přežijeme nebo přežijeme. Tak jsem začal vlastně komponovat ten systém jinak, aby vlastně všechno rozhodnutí bylo na tom konkrétním jedinci, který tady v té společnosti žije, aby on se mohl sám rozhodovat, jakým způsobem bude žít, jakým způsobem bude se projevovat, co bude dělat, jak bude dělat, jestli bude tvořit, nebude tvořit a podobně. A aby to jeho rozhodnutí vlastně zase nekolidovalo s rozhodnutím jiných lidí, aby v rámci toho systému, té společnosti vlastně různě smýšlející lidé s různými projevy nějakých svých preferencí, náboženského vyznání a podobně, aby prostě mohli společně žít a ne konkurovat si, ale spolupracovat. Každý že si může dělat, co chce, ale nebyla by to trochu anarchie, jo? Jak je to jak by to mělo být ošetřený? To není vůbec o tom, že si každý dělá, co chce. Jde vlastně o to nastavit prostředí v rámci té společnosti, prostředí, které je definováno několika málo zákony, které jsou srozumitelné pro všechny a v rámci těch srozumitelných zákonů vlastně každý člověk nějakým způsobem potom se seberealizuje. A tím, že on akceptuje ty zákony, že s nimi souhlasí, že s nimi může jakoby souznit, protože je několik, jsou to nějaký základní, který souvisí i se svědomím člověka, něco jako jakoby desatero, když to přeženu, jo, tak vlastně jsou už ukotveny i v tom základním smyslu života toho člověka, každého toho člověka, který v té společnosti žije, tak on se může velice dobře jakoby orientovat v tom a vlastně cítit se i svobodným, i když samozřejmě každého nějaký ten zákon do určité míry jakoby bude třeba omezovat, jo, ale je otázka, jestli tě omezuje něco na svobodě, že jsi jakoby ve vězení, anebo jestli tě omezuje něco jakoby podvědomě, že bys neměl dělat a ty to přitom dělat nemusíš, protože ti to vlastně stejně není, akorát víš, že tady toto se nedělá, prostě tak se tomu vyhneš. Jo, protože nějakým způsobem, pokud už jsou dva, tři, čtyři lidi, tak je to prostě kolektiv a nějakým způsobem to soužití se regulovat musí, nebo nějaký pravidla musí mít, aby ty lidi mohli prostě spolu koexistovat, komunikovat, rozvíjet se a tak dál. Jo, čili tady ta reforma je celá postavená na tom, aby se vytvořilo základní prostředí v rámci společnosti, kde budou pravidla, která platí úplně pro všechny bez výjimky a žádné výjimky tam ani nejsou. A ta pravidla jsou taková, aby ten člověk jako se cítil svobodný nebo mohl cítit svobodný a mohl se rozvíjet podle svých vlastních představ. Jo? To znamená, že někdo třeba je orientovaný duchovně, tak se bude rozvíjet duchovně a přitom to neznamená, že by musel být jakoby v ekonomické chudobě, musel by sotva přežívat, já nevím co, zadlužovat se a podobně. A naopak druhý zase chce třeba hromadit majetek, je orientovaný prostě na to materiálno, ale to materiálno si může dopřát i ve velkém rozměru, ale může si ho dopřát vlastně legálně. Jo? Nemusí se uchylovat k nějakým idiotským podvodům a šmejdským postupům, jak je to v dnešním systému, kdy vlastně de facto podvod je brán jako něco výlučného, výsadního, že jo, to je borec, ten dokázal vydělat. Jo, ale že odrbává lidi a druhý jako a konkuruje jakoby třeba nekalé jiným, který chcou poctivě podnikat a ničí je, tak to už ten systém jakoby až tak nezdůrazňuje, ale přitom na tom je postaven. Ano. Ten stávající. Ano, ano, já tomu rozumím. Chápu. Libore, tak ještě k tomu něco pověz, protože mě to tady nějak nevysílá obraz, koukám, já musím udělat nějaké opatření, takže Libore, pokud možno vezme si slovo a já tady zkusím něco udělat. Tak ano, děkuji za slovo. Já si myslím, že
To Jura vlastně v podstatě všecko to podstatné řekl. A já bych tam zdůraznil jenom to, co vlastně zaznělo na závěr, a to je právě to nechovat se vlastně tak, abych se účastnil nějakého systému, nějakého parazitování. Protože to je dneska, bych řekl, hodně skryté. Oni vlastně dneska se snaží nám tady vykládat, jako že vlastně ten vrchol té činnosti lidské, tak to je vlastně nějaká investice, že jako ti, kdo mají ty peníze, takže to jsou lidé, kteří jsou hodní, bych řekl, nějakého zvláštního uznání a respektu, kteří investují. Zrovna tak se doporučuje, aby si každý zajistil takzvaný nějaký pasivní příjem, to jest, aby mu tekly nějaké peníze, aniž by proto něco udělal, což jakoby na určitým způsobem dokonce můžeme říct, že v podstatě to, co říkáme, to, co my nabízíme my, ano, je vlastně ten nějaká ta minimální mzda, tak za určitých podmínek to dokonce může jakoby vystupovat dokonce jako pasivní příjem. Ano, ale má to vždycky své limity. Říká se, že pasivní příjem je to, když někdo třeba pronajímá nějaký byt a z toho mu tečou vlastně neustále ty peníze, aniž by proto v vozovkách něco udělal. No tak ono to je právě otázka. Pokud proto nic nedělá, tak potom mu ty peníze nepřísluší. Ale na druhou stranu to může vypadat i tak, že opravdu on má třeba nějaký nájemní dům, stará se o ten dům, zajišťuje tam opravy, ano, a na druhé straně to pronajímá. To je jakýmsi způsobem, to už není úplně pasivní příjem a ten člověk tam nějakou činnost odvádí, takže to bych až tak bych řekl, jakoby neodsuzoval, byť je to činnost, která do značné míry třeba bude v tom našem systému omezná, respektive tam opravdu, když už, tak by ten člověk musel se opravdu ten barák starat. No, tam už by jenom pasivně prostě pronajímal někde nějaké byty nebo něco, tak to si myslím, že v tom systému našem by asi ten člověk, ten, který byl tím nájemcem, tak by možná našel i nějaké lepší a schudnější cesty, jak se k tomu bydlení dostat. Dneska velkým, co vidím jako obrovské nebezpečí, jsou takové ty, určitě to spoustu z vás to zná, otevřete počítač, teď se tam objeví nějaká reklama nebo nějaká propagace, jo, jsou tam nějaké, jo, jak rodina, jak nic nedělá, vydělává 100 000 a nebo ten vydělal 2 miliony, jo, v 17 letech nějaká dívčina a podobně, chudák ani, jo, v vozovkách ani na to školu žádnou nepotřebovala a takové štěstí potkal. A to je vlastně všecko, co je zatím skryté, jsou vlastně nějaké hry v rámci toho finančního kasina. To, co tam je podstatné, je to, že v zásadě vždy, když vy něco dostáváte a nemusíte nic pro to udělat, jakoby či neodvádíte něco za to, nějaký adekvátní, prostě nedáváte něco užitečného, co by zase mohl využít někdo jiný, tak to je právě to, v té chvíli tam to je jednoznačné. Tak jste parazit, ano, máte parazitický příjem. Ať už se to tváří legálně, nelegálně, ať už to tam je skryté, není to viditelné pro každého. A já zase nechci na nikoho ukazovat prstem, nechci ani tady vyvolávat nějakého načarodějnice, jenom doporučuji právě, aby se nad tím každý zamyslel, ano, nad těmito věcmi a aby do takovýchto věcí nevstupoval a aby to nepodporoval. Protože vlastně tohleto jsou hry, které jsou vlastně takové mini, malinkaté, to jsou ty drobky ze stolu, ano, které vlastně ukazují, jak získávají peníze vlastně jakoby ti takzvaní opravdu bohatí na tom světě. Ano, akorát, že oni teda točí úplně jiné peníze. Ano, tam nejde o nějaké 100 000 a byť i miliony, to jsou pořád drobné, ano. Ale tím vyvolávají dojem totiž, že ten systém je opravdu pro každého, ano, že každý se může zúčastnit. Je to naprosto logické, že nemůže, protože pokud by všichni měli peníze tak, aniž by něco odevzdávali, tak kde by se potom ty hodnoty užité, kde by se to bralo? Ano, to samozřejmě nemůže být. Což si ti lidé, kteří jsou jaksi u toho vesla, kteří to organizují, tu hru, tak oni to velice moc dobře si to uvědomují a vědí, že to není pro každého. Ale na druhou stranu chtějí vytvořit ten dojem, že to pro každého je, protože samozřejmě to je jakýmsi způsobem kryje a udržuje to vlastně ten sociální smír. Protože pokud by se to objevilo jaksi té úplné nahotě a každému by to bylo hned na první pohled jasné, tak potom by asi až tak moc v klidu zase žít nemohli. No. Takže to snad jenom ta poznámka právě tohle, protože toto vnímám dneska jako velký, velký problém, aby si toto opravdu, aby se člověk víc zamýšlel nad tím, co dělá, pro jakou firmu dělá, co dělá ta firma,
Já vím, že je to velice složité dneska, protože sehnat vlastně nějaké zaměstnání je pro spoustu lidí téměř na lidský problém, ale opravdu vlastně musím si uvědomit, co vlastně potom tím podporuju a zda nakonec bych tu celkovou situaci tou svou činností ještě dále nezhoršuju. No dobře, já to tak trochu tady pořád řeším problém, vypadá to, že máme problém i s vysíláním, že něco na serveru, ale to nevadí, já to nahrávám, takže jedeme dál, pracuje na tom někdo jiný, aby to všechno zprovoznil. Jenom jsem tak trochu mimo teď, takže Juro, pokračuj, prosím, abych to tady mohl vyřešit, já se potom přidám. No, celá ta naše reforma nebo koncepce té reformy stojí na tom, aby všichni občané v rámci té společnosti měli jako základ stejný minimální ekonomický standard. Jo? To znamená, že abych to upřesnil, že na samém začátku je společnost zabezpečuje každému občanovi životní podmínky tím minimálním životním standardem takové, aby mohl důstojně žít v té společnosti v dané době, ale neomezuje to žádného člověka, aby se nemohl mít ještě lépe. Jo? Ale soustředuje se na to, aby žádný z těch občanů té společnosti se neměl hůře. To znamená, v té nové společnosti neexistuje jakoby chudoba, neexistuje tam, že by měl mít někdo hlad z toho důvodu, že nemá dostatek prostředků na to, aby se mohl nakoupit potraviny. Neexistuje tam bezdomovectví z toho důvodu, že někdo by si nemohl pořídit bydlení. Samozřejmě bezdomovectví v tom duchu, že pokud někdo takhle chce žít a je vyznavačem takového stylu, tak je to jeho problém. On si to řeší sám, ale společnost tady toto jako nespůsobuje, nebo život té společnosti toto nespůsobuje nikomu. A navíc ten minimální ekonomický standard je zabezpečený tím, že nebo každému, kdo pracuje nebo chce pracovat. Takže vlastně, aby každý ten občan, pokud pracuje nebo chce pracovat, mohl toho minimálního ekonomického standardu dosáhnout, tak vlastně pobírá minimální mzdu, která umožní tady toho standardu si užít. To znamená, že pokud jsem to beru třeba zpětně k tomu roku 2009, kdy byla průměrná mzda někde kolem 16 tisíc nebo 15,5 tisíce, tak nám vycházela vypočítaná pro ten minimální ekonomický standard 26 400. V dnešní době by to bylo už kolem 50 tisíc korun, že by byla minimální ekonomická, teda minimální mzda, která by byla zakalkulována v celém tom ekonomickém systému té společnosti. Samozřejmě hned se namítne, nebo někdo, kdo podniká, jako nějaký podnikatel namítne, že to je ubíjející, zabíjející, že by nemohli vůbec podnikat a tak dál. To není pravda, protože v rámci té naší ekonomické reformy v té společnosti, vlastně do toho nového systému, se nastavují i další pravidla, jako co se týká daní, že daně jsou skutečně minimální, maximální daňová složená kvota je do 20%, navíc žádné daňové odvody z mest se neplatí, neplatí se žádné DPH, neexistují žádný finanční úřady a spousta dalších úřadů, všechno toto je zrušeno, neexistují žádné hlášení a nikdo, kdo by chodil a prověřoval, jestli ten podnikatel, co se týká ekonomiky, dává do nákladu takové položky nebo nedává, jestli je může dávat, nemůže dávat, nic takové tady v této naší společnosti neexistuje. Takže potom ty náklady výroby různých výrobků a pořizování služeb ve srovnání s dneškem jsou podstatně levnější, než je tomu dnes. Takže to zatížení je i pro ten podnikatelský sektor je podstatně nižší. Ale ještě já bych nezapomněl k tomu minimální ekonomickému standardu, co to vlastně je jakoby konkrétně. Jo? Takže konkrétně ten minimální ekonomický standard díky té minimální mzdě zabezpečuje na dnešní dobu luxusní zabezpečení, co se týká obživy, ošacení, kulturního vyžití, cestování a tak dále. Prostě tady tyto běžné potřeby člověka. Dále do toho minimálního ekonomického standardu spadá právo na bydlení první kategorie, určitých, vlastně je to minimálně, já nevím, 40 metrů, jsme tam dávali čtvereční na jednoho člověka, takže tříčlenná rodina, jako jo, si to můžete spočítat, jaký by mohla mít nárok na bydlení. A tady náklady na to bydlení jsou zakalkulovány už v té minimální mzdě. Jo, to znamená, že pokud člověk pracuje nebo chce pracovat, dostává měsíčně alespoň minimální mzdu, tak on si tady toto luxusní bydlení může dovolit, protože už ho má zakalkulované ten jako hypoteční splátku na to bydlení má zakalkulováno v té minimální mzdě.
a ta minimální mzda, protože samozřejmě z roku na rok se bude měnit jakoby výsledky hospodaření celé společnosti, tak i ta minimální mzda je s pětými západními vazbami propojená tady s tím celkovým hospodařením celé společnosti a pokud společnost prosperuje, rozvíjí se i po ekonomické stránce, tak i ta minimální mzda se z roku na rok může zvyšovat určitý koeficient, který je zase tam daný nějakýma výpočtama v rámci toho systému navrhovaného. Pokud samozřejmě by se stalo, že z nějakých důvodů ta společnost prosperovat jako celek v určitém období nebude a budou třeba období nějaké nebo roky nějaké chudší a tak dál, tak i ta minimální mzda by se mohla zase o nějaký koeficient jakoby snížit. To prostě koresponduje to s reálným životem nejenom jednotlivců, ale celé té společnosti navzájem. Tady v dnešním systému, tak jak je postaven, on je postaven vlastně jakoby na dominantní roli pána a otroka. No, ať už to, vemu to hlavně z toho hlediska té ekonomiky, protože pro dnešní systém si můžete všimnout, že v televizi a v rozhlase a všude vidíte buď jenom zprávy, jako co se týká ekonomiky, jaká je to hrůza tam, anebo vidíte černou kroniku, jako jo, kolik dopravní nehod bylo, kde a tak dále, kdo se zabil a podobně, nic jiného tam prostě není, jakoby nějaký tvůrčí duch a tak dále společnosti úplně vymizel a prostě ty média nás takhle prostě totálně oblbují a dělají z nás totální idioty, jako jo. Tak v rámci té nové společnosti v tom navrhovaném systému je obrovský důraz skladený na sám rozvoj toho člověka, ale na základě toho, jak to ten člověk sám chce, nikdo mu nic nenutí. Jo, prostě tím, jak se vytváří ty podmínky, které jsou stejné úplně pro všechny, takže vlastně každý si na základě těch podmínek sám reguluje ten svůj rozvoj toho svého života a tak dál. Nikdo mu to nemůže zakazovat, navíc ten systém není vůbec postaven na systému jakoby příkazu zákazů, ale naopak na automatickém plnění nároků, které ta společnost umožňuje v dané době podle toho, jak prosperuje nebo neprosperuje. To znamená, že i kdyby člověk třeba nechtěl přijmout nějaký nárok, tak on ho jako ve finančním vyjádření na svůj účet v rámci zúčtovacího centra v té společnosti dostane a buď ho využije nebo nevyužije. Je to už potom zase záleží na osobním rozhodnutí toho člověka. Ten systém náš, který navrhujeme, taky dává obrovský důraz na rozvoj té společnosti v dlouhodobé perspektivě a k tomu je nutné mít také pořád určité množství jako lidí. Jo? Čili vlastně podporuje se jak bych to řekl, porodnost, jo, aby prostě byl dostatek nových občanů, podporuje se po celou dobu, jako vlastně od narození až do dospělosti nebo do vystudování na vysoké škole se ty děti podporují určitýma finančníma částkama, prostě pomáhá se těm rodičům, jako aby ty děti mohly, co se týká materiálního zabezpečení, být skutečně zabezpečený a zase se to dělá plošně pro všechny děti. V závislosti od věku se mění ta částka, která se prostě připisuje na účet, přímo na účet těch dětí, s kterým teda do dospělosti toho dítěte manipuluje, ale rodiče. Ty částky, které se tam připisují, tak jsou podřízeny zase určitému algoritmu, který sleduje to výpočetní středisko nebo to zúčtovací centrum té společnosti a ono je jediný, žádný jiný banky nejsou, ono nahrazuje zároveň banku, to zúčtovací centrum, takže tam má každý svůj účet. Má tam každý svůj datovou schránku, jako na kterou, přes kterou se vede komunikace systému s člověkem a naopak. Jdou tam všechny ty nárokové platby, jdou přímo na účty každého toho jednoho občana, včetně dětí. Tak ty peníze, které jsou uloženy na těch účtech těch dětí, tak se dají použít pouze na věci, které souvisí nebo jsou vhodný pro děti toho věku. Jo? To znamená, že nikdo nemůže použít peníze, které jsou vždycky třeba na nákup cigaret nebo na nákup alkoholu, jo? Aby jsme si byli jakoby vědomí toho, jaká ta regulace vlastně je, jo? Že tam není regulace, si si koupí, já nevím, 5 žvíkaček nebo 10 žvíkaček, to vůbec nikoho nezajímá, ale nekoupí si prostě návykové látky, alkohol, cigarety a tak dále, prostě nevhodné věci pro ten, který daný věk toho dítěte. Já se zeptám, ty jsi říkal, že se podporuje porodnost, aby bylo dost dětí, dost lidí, na co, já jsem si vždycky myslel, že to bylo v dřívějším systému, jo, protože tam to bylo třeba, aby bylo na důchody, ale přeci v reformě společnosti v nové přece není potřeba. No, protože tady to v tomto, v
tomto ohledu, Pavle, to vůbec není míněno, jako nebo ani myšleno. To, ano, tak, tak proč, se podporuje, řekneš, proč se podporuje takže, teda ten... Aby... No, tak porodnost se podporuje proto, aby se rodil určitý počet nových občanů, aby ta společnost se obnovovala a rozvíjela, jo? Protože jeden fakt je ten, že podle Fondu konceptuálních technologií z Altaje, stát, který nemá minimálně 10 milionů lidí, tak není schopen zabezpečit reálně, objektivně není schopen zabezpečit 6 priorit řízení složitých supersystém, jako je společnost. Jo? To znamená, tam je určitých 6 stupňů nějakého řídících algoritmů a ta společnost je musí všechny zabezpečit. Pokud je není schopna zabezpečit, a to znamená, pokud nemá dostatečný počet obyvatel, aby to reálně bylo možné zabezpečit nebo vygenerovat elitu vlastně, jo, procentuálně z toho množství těch lidí, která je schopná jednotlivý ty priority naplňovat, tak potom taková společnost se musí podřídit někomu jinému. A je to buď třeba někdo spadá pod Ameriku, někdo spadá pod Rusko, někdo spadá pod jinou zemí, která mu zabezpečuje ty priority, které ta daná malá země není schopná naplnit. Jo? Hmm. Prostě je to objektivně daný, je to dokázaný vědecký, nedá se s tím nic udělat. Prostě žádná malá země po 10 milionů lidí nemůže být nikdy 100% suverénní a samostatná. Takže z toho důvodu napíse, vidím, že mě tě nějak zaskočilo v krku. Já, jestli ano. Ještě k tomu můžu dodat, tak to, jak je to navrženo v reformě, tak se víceméně počítá s udržením vlastně toho stavu. Ano? Čili my ani nepředpokládám, že by nějak ten počet obyvatel měl nějak výrazně narůstat. My pouze nechceme, aby klesal. Ano? Protože ano. Ten trend, který momentálně v rámci západní Evropy nastaven, je v podstatě vymírání. Ano, v rámci celé západní Evropy. A my chceme udržitelnost a to zase ty sociologické průzkumy říkají, že to udržitelnost, aby se udržela ta populace na stejnou úrovni, tak je třeba natalita 2,1 dítěte na matku. Mm-hmm. Ano, to, že současný systém, dřív to tak nebylo, že? A teď to máme i tady, takže že to je asi 1,4 nebo kolika, to je daný prostě tím systémem. To je málo. No, já vím, že to je málo. Ano, přesně ale... tak, máš pravdu, je to dáno tím systémem. Právě proto, pardon, já ne, když říkám, jako, že budeme podporovat v rámci toho našeho systému porodnost, tak to neznamená, že budeme chodit a přesvědčovat nějakým způsobem a morálně apelovat na matky, aby rodili víc děti a tak dále. To vůbec takhle není myšleno. Aby bylo na důchodce, to tak to není, že? Ne, myšleno je to tím, že právě v rámci toho prostředí se vytváří situace, která umožňuje těm lidem, pokud sami chtějí, vlastně, aby ty děti měly a tak dále. A pokud máš ekonomicky, se cítíš ekonomicky komfortně, nejseš ve stresu a tak dále, tak je přece přirozený, že v rámci těch klidných let ta společnost prostě, nebo ta porodnost v těch klidných letech se zvyšuje. Pokud je něco nějaké nebezpečí, nějaký diskomfort a tak dále, tak porodnost prostě klesá. Jo, čili nám jde o to, aby bylo vytvořeno prostředí, které zabezpečuje komfort, ať materiální, tak i duchovní pro obyvatele té společnosti. Mm-hmm. To by nějak zaskočilo. Já bych řekl jenom k tomu, že ten problém není ani tolik ekonomický, jako spíš psychologický. Ano, to, co vlastně v těch západních společnostech, co vlastně tomu brání, to je to, tedy, je to můj názor, ale myslím si, že na tom určitě něco je. Totiž to, že hlavně ten obrovský psychický tlak na ty lidi. Ano? Protože není to jenom, vlastně ty západní, to je vlastně v rámci toho západu, dá se říct, že po té ekonomické stránce totiž životní úroveň je relativně vysoká. Ano? A přesto tam dochází k vymírání. Ano, to je, říkám, není to vlastně, no, je to spíš jo, po té stránce, to je ta psychická záležitost. Protože ten tlak tam je obrovský. A to je právě na tom to zajímavý. To je právě na tom, že čím jakoby se relativně ty lidé mají lepší, mají vyšší životní úroveň, tím míň děti mají, ale to je úplně standardní postup nebo standardní příznak všude ve světě. A naopak. No, ale naopak, že oni jsou v rámci toho systému ekonomického,
jsou tlačeni, ždímáni, ano, tak oni jsou tam vlastně, oni jsou jakoby vlastně, jak se říká, ta energie z nich je vyždímaná v rámci toho ekonomického procesu a potom oni už nemají sílu na to a vůbec jako soustředit se ještě domů na výchovu dětí, že oni si chtějí prostě užívat potom, ano, chtějí si nějakým způsobem odpočinout, užívat a ty děti už se jim tam potom do toho nevejdou. No. A to je zvláštní toto, kdyby nefungovaly ty mateřský pudy, že? Tak bychom už vymřeli, nebo ten Západ už by vymřel dávno, protože oni opravdu ty děti nepotřebují. No, ale to si vím, že co teď ještě, když si to vezme v rámci toho takzvaného nešťastného multikulturalismu, který teď byla vlastně frontální útok na tradiční rodinu, tak vlastně ještě ty poslední zbytky tohoto, abychom se tady nějak tak tím, jako jo, to na tady to udrželi, tak to vlastně rozbíjí tady. Ano, tady U nás. No právě, no. To je zvláštní toto. Jak to funguje prostě, rádo by ta dobrá životní úroveň kraje, ale samozřejmě trochu zaplacena tím, že člověk nemá na nic čas, že se honí od rána do večera za těma penězma. Jak to funguje i na tu porodnost? Jo, člověk by řekl, že to je v obráceně, ale opravdu to je tak. Ono je to nějak vše jinak v tomto systému. Je to nějaký všechno postavený na ruby. Je to systém, Pavle, je to systém paradoxů, ten stávající. Na jedné straně kapitalismus, aby se mohl rozvíjet, tak musí růst. To je jedna věc. Aby rostl, musí hodně vyrábět. Aby mohl hodně vyrábět a růst, musí prodávat. Aby mohl prodávat, musí mít komu prodávat. To znamená, potřebuje hodně konzumentů. A aby mohli ty konzumenti kupovat, tak potřebují hodně peněz, aby mohli hodně kupovat. A na druhé straně, aby mohli hodně mít peněz, tak by měli mít zaměstnání, které jim dá hodně velké výplaty. Ale to je bohužel problém, protože kapitalismus taky musí vytvářet pro kapitalisty velký zisk. Aby mohl vytvářet velké zisky pro kapitalisty, tak musí těm lidem námezdním dělníkům platit co nejméně. Ano. A už je tady je ten problém. Jo, je to zásadní problém. Na druhé straně člověk, pokud chce jako mít tu životní úroveň, jako má třeba soused a tak dál, tak chodí třeba do jednoho zaměstnání, nejen do jednoho zaměstnání, ale ještě třeba do dalšího, nebo si při zaměstnání snaží dělat něco jiného, aby měl ten pasivní příjem, o který mluvil třeba Libor dneska a tak dál. Prostě mladí, ty se věnují kariéře, protože marketingově jim v rámci toho systému vkládáno, že kdo nemá nějaký postavení a tak dál a nemá tak odpovídající značku auta tomu postavení a tak dál, tak prostě není in, je to prostě out, jo, jak bych řekl a tak dál. No, prostě je to méně cený člověk potom, že? Jo, prostě člověk se cítí méně cený a tak dál. Teďka spoustě lidí tady tento systém vůbec nevyhovuje, protože vnitřně oni nejsou nastaveni na to, aby se takhle jakoby vlastně sami nad sebou zvráceně prostě jako nějak, nebo zvráceně se takhle k sobě chovali. Prostě je jim to vnitřně odporný. Navíc, když si vemeš, co se děje v mnoha firmách i ve státních úřadech a tak dále, kde vedoucí chodí na školení, aby se speciálně školil, jak udržovat v kolektivu svých podřízených napětí, stres a podobně, když stres je spouštěč rakoviny a všech dalších civilizačních chorob a tak dál, místo toho, aby ty lidi se cítili v komfortu a dobře pracovali a dobře odešli, jako chodili naladění dobře do práce a zase z práce domů a tam se mohli nějakým způsobem seberealizovat a s dětmi, no tak všechno se dělá naopak. Tak jako, co to je za systém? My 30 let tady budujeme něco, co nás totálně likviduje. 30 let tady vykládáme mládeži, jak jsme my hrozně žili za socialismu, ale přitom za socialismu takhle idiotský a napnutý a hnusný vztahy mezi lidima nikdy nebyly. Říká se, jak se práskalo, jak byly ty pomocná stráž veřejné bezpečnosti, jak dohlíželi, jak lezli každému do kuchyně pomálu. To vůbec není pravda. Ty se nikdo nevšímal, tím každý opovrhoval. Naopak dneska jsou všelijaký ty komise, které tady se vytváří, které kontrolují, čím topíš, že jo, co používá. Jo, a ty tě vlezou, kominíci, ty tě vlezou všude prostě, ty tě vlezou všude. Jo, takže je to mnohem, mnohem, mnohem horší, než to bylo dřív v tomto smáru. Já bych jenom chtěl, aby bylo jasno, že nikdo z nás tady nechce ten minulý systém ano, nějak anulovat. To bylo Bůh ví co. Ono to mělo svoje mouchy a taky tam jako i tyto věci se tam vyskytovaly, ale o to je horší, toto se vyskytovaly, to, toho jsme se chtěli zbavit a máme to tady ještě v mnohem vyšší míře, o to jde tady. Ano, přesně tak. Přesně tak. Teď jde o to, kdo na to má zájem, že? Aby to tady bylo ještě v té mnohem horší míře. A proč na to má zájem? Tady je otázka, že ten... No.
Povídej. Zájem na to má samozřejmě to globální řízení, jo, který my nemůžeme ovlivnit žádným způsobem, ale který ovlivňuje nás právě skrz ten globální finanční systém. Protože ten globální finanční systém rozhoduje o tom, kolik úvěrů třeba banky u nás mohou dát na co, na nějaký program. Jo? Třeba Evropská unie rozhodla, že u nás se zlikviduje cukrovarnictví. Zlikvidovaly se další obory a tak dále. Jenomže každý z těch oborů měl spoustu návazných podoborů, spoustu tisíc lidí v rámci každého oboru pracovala vzájemně provázaných, i když třeba o sobě ani nevěděli, ale jeden byl závislý od druhého. Toto všechno se zlikvidovalo. Co máme dneska? Pole zaplevené řepkou, pořád jeden rok, druhý rok, třetí rok, furt jenom řepka. Děláme z toho naftu, která je na světě tolik, že kdyby ji začali naplno úplně těžit, tak by byla levnější jak voda pomalu, ale ne, to jenom zase z hlediska globálního řízení, udržování napětí a udržování vlastně moci té hrstky těch lidí, který ten globální systém finančně ovládají, tak se to takhle dělá. Kašle se na to, jak se mají miliony lidí tam, nebo tam, a jestli bude válka. Když je to potřeba, no tak se udělá válka, že jo? A ono se to zase nějakým způsobem vyčistí, nebo takhle nějak to. Přitom třeba by ten systém stávající dneska neměl ty problémy, které dneska má, tak stačilo normálně, aby jeden lůskl prstem a všichni ostatní smazali dluhy. Teď i ten pojem dluhu, co dneska je jako vkládaný lidem do hlav, tak je úplně něco tak stupidního, že to prostě hlava nebere. Teď veme si jenom nejzadluženější zemi na světě je Amerika. Přitom Amerika se bere jako nejrozvinutější nej země a ona má největší dluh. Ale největší proč má dluh. Ten dluh? Proč má ten dluh? Teď ona podle ústavy, kongres sám je schopen tisknout peníze a vydávat peníze, tak jak by to měla být schopna dělat každá země. Jo, akorát, že u nás třeba Národní bance už po 90. roku zakázali financovat rozvoj společnosti. Kdo to zakázal, ten by měl stát u zdi, dávno u zdi a být pryč. Jako jo. Ale Amerika co? Kongres netiskne peníze, vznikla nějaká federální rezervy, jako ten Fed, že jo? A to je jakoby polosoukromá společnost, která jakoby půjčuje americké společnosti peníze. No kdyby se ta americká společnost podívala na to, jakou má ústavu, vzala normálně gumu a ten Fed vygumovala, tak žádný dluh neexistuje a nějaký pojem o tom, že je to nejzadluženější země na světě a tak dál, vůbec se nikdo nebude bavit, to se baví pouze idioti, s prominutím, že to tak říkám natvrdo. Prostě ten dluh žádný neexistuje, on je uměle vytvořený. A je to tak všude. Ale tím, že jak třeba nám vnutili, že naše Národní banka nesměla financovat rozvoj společnosti, to znamená, nesměli jsme sami sobě financovat rozvoj třeba dálniční sítě, infrastruktury státu a tak dále. My jsme mohli být dávno dělat třeba jenom 4 hodiny denně. Mohli jsme si jezdit, já nevím, luxusníma autama, mohli jsme si jezdit autama bez řidičů a bez všeho. Jenom kdyby nám toto někdo nezakázal. Jo? A někdo nám to nakázal a někdo, koho my jsme si zvolili v té době jako v dobré víře, jaký jsou to borci, jaký to teďka budou dělat jinak, tak oni to odsouhlasili a tím je to pro nás daný. Je to pro nás zákon, který my musíme dodržet. Mm-hmm. Juro, mě už si dneska překvapil po druhé dvouma takovýma naprosto nepostatnýma větma a jedna z nich byla, že na zemi je tolik ropy, že kdyby se začala těžit, že bude levnější než voda. Co o tom víš? Já to vím jenom to, co může vědět každý jiný, kdo prostě ano. Chodí po internetu a dává si dvě a dvě dohromady, takže já žádný speciální informace nemám a na nějaký školení nechodím. No, tak schválně, proč to řekl tohle, to je jenom moment, že budeme potom... Jo, můžu, Pavle? Tak dobře, tak tomu řekni. Mezi země, které těží hodně, které mají opravdu obrovské zásoby ropy, patří mimo jiné Venezuela ano. A Irán. Ano, to jsou obrovské, jsou obrovská ložiska. Co se děje ve světě? Irán nemá možnost, jo, tam se dělají různé embarga, jo, nechce se, ropa se nechce od nich brát. Venezuela... Tam by teda rádi, že jo, to získali nějakým způsobem, ale ono to Venezuela nechce dát, takže jim taky hází klacky pod nohy, takže ono asi tak zle nebude s tou ropou, jo, protože kdyby bylo opravdu zle, tak přece nebudou si tyhle ty zdroje odřezávat. No tak oni by neodřezávali, ale... kdyby to mohli těžit sami, že jo, kdyby to mohli krást sami. Ale ne, tam jde o to, aby se udržovala určitá cena a určitě napětí tady v tomto sektoru. Navíc vem si, že OPEC, jako organizace, která je vlastně přes ropu, tak to je kartel. A co je kartel? Jo? To si každý může najít v Google.
když pokud to neví, co je kartel. Takže jako o nějakým tom, že ten stávající systém kapitalistický funguje na nějakých přirozených základech, nějaké konkurenci a tak dále, si můžeme nechat jenom zdát. Prostě tam, kde jsou monopoly, tam je moc. Jo? A co víc k tomu dodat? Jako kdyby Irán mohl pustit celou svou produkci, kterou chce, a na trh Venezuela to samo a další země, tak ta ropa bude podstatně levnější. Na druhé straně ani tomu Iránu, ani té Venezuele by to taková, ta levnější ropa nevyhovovala. Jo? Ani Rusku, že? Je to zajímavé toto. Ale když jsme u toho kartelu, no kartel skutečně je forma obchodní dohody mezi soutěžiteli, která narušuje hospodářskou soutěž. Jo? Přitom tady máme úřad na ochranu hospodářské soutěže, ten ÚHOS, nebo jak to je, že jo? Který ale vůbec s kartelem žádný problém nemá. Takových kartelů je ve světě mraky. A tady je to jasně řečeno. Tento úřad, ten je pro obyčejný lidi. Jasně, smrtelníky. Ten není tady proto ty globální dominantní hráče, kde se musí i na úrovni státu a nadstátní struktur domlouvat. Jako, ano, jo? Ano. Prostě je fakt, že tady některé ty věci takhle nejdou, ale tím, že tady vznikl ten kartel, třeba konkrétně co se týká plynu, co se týká ropy, tak to je i ta příčina, proč se nerozvíjí jiný alternativní technologie, které by tu ropu mohly nahradit. Jasně. Takže kartely jsou tu od toho, aby je vyloučení konkurence a maximalizace zisku celého odvětví, tady čtu. No tak to je zajímavý, no. V České republice jsou dohody zakázané a neplatné, pokud zákon nestanoví jinak, nebo pokud výjimku z takového zákazu nepovolí právě Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. No tak kde jsme zase, že jo? To je, no tak dobře, to je... stačí každý, ať si udělá procházku po svém městě, kde bydlí a podívá se na benzinové pumpy. No, jak velké rozdíly v ceně benzinu a nafty jsou. Jo, a přitom je to spousta různých společností, které jakoby nemají mít žádnou dohodu, nemají mít žádné vazby a tak dál, mají si tvrdě konkurovat a šlapat po krku. No tak podívejte se po těch cenách. Některé kartely jsou... Ale některé kartely jsou vládami podporované nebo přímo chráněné. Jejich účelem je udržení stability trhu prej, nebo zajištění odbytu například zemědělských výrobků. Příkladem takového legálního kartelu je právě OPEC. Ano, a organizace vyvážející ropu. A jsme přesně u toho, tak jak takovej systém tento současný funguje. Prostě když se něco hodí, tak to prostě se udělá, aby to udrželo tento systém. Jo, na druhé straně se za to ostatní soudí a zavírají do vězení. Někdo jo, někdo ne, přesně jak jsi říkal. Někomu se to prostě hodí, někomu se to nehodí. No, neuvěřitelné. Povídej. Já chci říct jenom, že náš ÚHOS samozřejmě na nějaký OPEC nedosáhne. To je jasné. Ale jenom si je třeba uvědomit, že my nejsme výjimkou. Takovéto zákony a takovéto úřady má každá země a mimo jiné i to USA. Samozřejmě. Ano. Je to zajímavé, ale přitom to vlády podporují. Tak čemu jsou ale ty vlády? Pavle, tak vem si do hlavy nebo uvědom si, jaký je způsob řízení tady toho systému vlastně v rámci celé země. Jo? Je tady nějaké globální řízení, tu nějaké nadnárodní řízení a národní vlády vlastně. Jako, jo? Rozhoduje globál. A ten si prostřednictvím toho nadnárodního a těch národních vlád vlastně rozhoduje o tom, co kde bude. A to, že my chodíme k volbám a tak dál, máme sice kolem toho spoustu zábavy a podobně, tak vůbec neznamená, že my rozhodujeme o tom, kdo nám povládne a když už, a jestli třeba někoho vybereme, tak nemůžeme vědět, že ten, koho jsme si vybrali, není dávno proškolený, jakým způsobem, anebo nebude proškolený brzy po zvolení, jakým způsobem a kam se bude ubírat ta daná země. Jako jo, to, aby jsme si mohli myslet, že my sami rozhodujeme o tom, kam se dneska ubíráme, no tak to bylo hodně naivní. No dobře. Juro, a druhá věc, já si to pořád pamatuju, jak jsi se zmiňoval o země kouli, pokud vůbec je kulatá. To mě tak trochu zaujalo, protože dneska se tady vedou všelijaké takové podivné teorie, že země je plochá. Já se do toho nechci nějakým způsobem zaplést, ale jenom beru to, že je tady nějaká kniha, nejrozšířenější kniha na Zemi, to víme, že je jakoby Bible. Jo? Já jsem Bibli jsem četl, i když nejsem jako její vyznavačem a tak dál. A nevěřím všemu, co tam je dáno, ale jsou tam určité informace, které stojí za to od nich, o nich jakoby popřemýšlet a třeba už
jenom ten začátek, zmínka o těch prvních 7 dnech, co kdy Bůh stvořil. A když si vezmeš tady konkrétně co kdy, který den Bůh stvořil a pak, jak řekl ono známé a budíš světlo, jo, a vezmeš si to s nějakýma argumentama, co se týká vyznavačů jakoby ploché země, když já sám netvrdím, že ta země je plochá, já tvrdím, že není kulatá, jo, není ani geoid, ale netvrdím, že je plocha. Ona může mít tvar číše nebo jakýkoliv jiný tvar, ale určitě nerotuje a určitě nežijeme na kouli z toho důvodu, že je tady spousta přírodních zákonů, které to neumožňují a už jenom to, jak se chová voda, když si člověk vezme do úvahy a byly provedeny i určitý pokusy i v Americe, v Kanadě a v Anglii a jinde, které už i s laserama, jo, jako v moderní době, na velkých vzdálenostech přes 100 mil, jako přes zálivy a tak dál, jak byly vidět prostě světýlka, praporky jako na tu velkou vzdálenost a tak dále. A přitom by podle teorie, že žijeme na kouli, vůbec být vidět neměli, protože jako vlastně horizont, my vidíme horizont a to, co je za horizontem, už má být schováno někde dole, vlastně za tým ohybem poloměru země, že? Ano. Ale ve skutečnosti to tak není, protože i když ležíš na břehu moře a teďka díváš se třeba do dálky z té pláže a vidíš, jak tam ta loď nějaká zajíždí, zmenšuje se a už není vidět, protože si automaticky podle naučených myšlenek ze školy myslíme, že ona zajela za ten horizont. No tak když si vezmeš dalekohled, tak ku podivu ty ho zase uvidíš. Ano, čili ona nikam za horizont nezapadá a to, že jakoby se nám zdá, že zapadá, tak to je to, jak my vidíme, protože my, když se budeme dívat do dálky na koleje, tak oni se zbíhají. A přitom my víme, že oni jsou rovnoběžní, nemůžou se nikdy zbíhat, protože by tam nemohl projet vlak. Jo, ale my je v dálce vidíme, že se zbíhají. Jo, takže tady i ten efekt, který my vidíme, takhle jako by třeba, když se díváme na ten horizont, tak to vlastně ne. To, co nám říkali ve škole, nám potom máme zafixovaný, jo, je to tak, jo, plachty zajíždějí. Vidějí třeba některé majáky jsou vidět podle hlášení těch námořníků i 50 kilometrů. Pokud bychom žili na kouli s poloměrem, jako jakým se uvádí, 6 kilometrů, ano, tak vlastně na 50 kilometrů žádný maják by vidět být nemohl. Jo? A nebo si můžeme spočítat prostou geometrii, jako by musel mít výšku, aby byl vidět. A nemůže probíhat jakýsi lom světla v té vrstvě, spodní vrstvě atmosféry? Jistě, říká se, to taky někdo argumentuje tím, že jako je tady atmosféra, lom světla a tak dále, ale tak podívejte se, kolikrát jsou mraky a svítí slunce přes ty mraky, jakým způsobem ty paprsky dopadají, pod jakýma úhlama a jdou vlastně proti sobě. A když si prodloužíš ty úhlí těch paprsků a jdeš po nich jakoby směrem nahoru, tak zjistíš, že oni jdou do nějakého světelného zdroje, který rozhodně není daleko 148 nebo 150 milionů kilometrů, ale řádově někde nějaký desítky tisíc kilometrů možná od země. A zase to nemůže být ten lom světla, je to fakt, že tam jsou... Nemůže to být ten lom světla. Navíc si vím, že jestliže je slunce tisíckrát větší jak země a má to být takový obrovský zdroj světla a je 150 milionů kilometrů daleko podle učebnic, tak ty paprsky by musely dopadat na země kouli de facto rovnoběžně. No, a ne pod úhlem nějakých 60 stupňů, že? No je to zvláštní toto. Je prostě spousta věcí, nad kterýma se člověk může zamyslet, některý si může aj spočítat, vzít si tušku papír a už jenom když si začne počítat, jaký je zakřivení země, třeba na 100 kilometrech, no tak mu to musí začít vrtat hodně, hodně hlavou. Navíc, jako jak je možné, že se na kouli udrží voda, která zaujímá vždy vodorovnou pozici, to jako taky. A jak lítají vůbec letadla, který řídí vlastně gyroskopy a gyroskop, pokud roztočíš třeba, oni ho roztočí na zemi, že, tak ta os je pořád vodorovná zemi, bez ohledu na to, jestli do něho mlátíš kladivem nebo jak, jo. To znamená, že to letadlo, když vyletí nahoru, tak ten gyroskop udává, jak je vlastně vodorovnost k zemi, že. Pokud by jsme měli brát do úvahy, že žijeme na kouli, tak ten nos by musel směřovat pořád dolů, aby on jakoby kopíroval zakřivení země, ale to se taky takhle neděje, že, když letíte letadlem. Takže těch věcí skutečně, které jsou takový pochybňující to, že žijeme na kouli, nehledě k tomu to, že žijeme na kouli, my víme z nějakých 500 let nebo co, od Koperníka a tak dál. A kdo byl Koperník, kdo byl Newton, čeho byli členy, jo, koho, jakýho řádu a tak dál, to všechno jako se dá vysledovat jako v jejich životopisech.
A komu teda tady tyto znalosti, které my dostáváme ve škole a které bereme úplně automaticky, ani se nad něma nezamýšlíme, když to máme, jak se říká, před čumákem každý den a mohlo by nás to trknout, no tak prostě je to ten směr právě toho oblbování té společnosti, protože to, vede, to globální řízení nepotřebuje, aby normální běžný člověk přemýšlel a něco toto. On potřebuje, aby šel, pracoval, aby si žil nějakým způsobem, sám sebe udržoval jako v té pracovní aktivitě. No a prostě až pracovat nemůže a najde ten důchodový věk, no tak se to tak nějak udělá prostě, že on toho důchodového věku moc neužije, že jsou tady už nějaký ty nemoce potom a tak dál, který se dají vytvořit už jenom tím, že vlastně člověk s blbým způsobem života žije, že je ve stresu, že požírá ty umělý prášky a tak dál. Přitom třeba profesor Neubivakin, ruský profesor medicíny a zakladatel kosmické medicíny, to on měl na starosti přípravu kosmonautů a byl tam stanovený úkol připravit je tak, aby nemohli onemocnit na té oběžné dráze, protože co tam, že? Jako tam si nějaký operační sály nikdo nemůže dovolit vzít sebou a tak dál, pokud na té oběžné dráze teda jsou, tak on zjistil a měl k dispozici ve své době celý aparát ministerstva zdravotnictví Ruska, navíc ten profesor medicíny, Neubivakin, on byl zároveň viceprezidentem celoruské a té asociace lidových léčitelů, takže on spojoval klasickou medicínu nebo tu mainstreamovou medicínu s lidovým léčitelstvím a on sám kritizoval postupy té klasické mainstreamové medicíny a tvrdil, doslova tvrdil, a tu knížku jsem překládal, ona vyšla i v Čechách, že nemoci neexistují, že je to vždycky otázka narušení acidobazické rovnováhy a z určitých důvodů. To znamená, že x lidí, který budou žít stejným způsobem života, stejným způsobem jíst, stejným způsobem pít, stejným způsobem kousat tu stravu a tak dál, málo se pohybovat, tak budou nemocní a budou mít různý projevy nemocí, protože to už je zase spojený s genetikou jako toho kterého člověka, ale za stejných podmínek někdo bude mít třeba žaludeční vředy, někdo bude mít rakovinu, a nevím, v krku, někdo bude mít něco jiného, ale prostě v momentě, kdy ten člověk si dokáže sám doma tím, jak jí, jaký má životní styl, vyrovnat acidobazickou rovnováhu, to znamená udržovací pH, průměrný pH těla někde na úrovni 7,12-15, tak nikdy neonemocní. Nikdy neonemocní. Jo, a všechno to, co se týká medicíny a tak dál, tak pro něho ztratí smysl a význam. Mm-hmm, tak to je zajímavý. Ano, to už jsem někde slyšel taktéž, dokonce snad i od tebe. Možná, že by to bylo... A, tam někdo volá. Někomu, kdo to je? Stopně to tam, prosím, ať to nejde do vysílání. Já to musím vypnout. Tak, dobré. Já to myslím, že už přichází první nesouhlas. No. A tak to já určitě... Jenom, ano, povídej. Pavle, k tomu můžu dodat, určitě, že to je taky důležité, to, co říká Jirka, že opravdu vždycky, anebo nemluvíme vždycky, ale už poměrně dlouhou dobu je skutečně tady snaha vlastně z určitých lidí udělat skutečně jenom ty robotky, kteří budou pracovat a moc tady nepřemýšlet, ale ono to tak je už dlouho, ano, a ta historie, vidíš, zmanipulovaná, tak nám tady vykládá něco o otrocích a o poddaných, ale tam je ten rozdíl v tom, že tito lidé si to uvědomovali, že jsou v tom podřízeném postavení. Ten dnešní systém je v tom, zajímavé, že oni vlastně poznali, že vlastně ten člověk, když to vlastně neví, že je v tom podřízeném postavení, takže vlastně tím svádem se nebouří a vlastně to mají mnohem jednodušší. Takže proto tady máme plná ústa všude a plnou televizi demokracie a svobody, protože oni se dneska domnívají ti lidé, že vlastně oni sami o všem rozhodují a že vlastně oni, že mají tu svobodu. Což samozřejmě pravda není, ale hold tím, že oni to vlastně nevědí, že jsou tam podřízeném postavení, tak se vlastně ani nebouří proti tomu. No a navíc vem si ten systém, který dneska je u nás, jako jo, mluvíme o demokracii, ale co to je jako za systém řízení, jestliže 4 roky jdeme někam, že vyhrál někdo, 4 roky jdeme jinam. Teďka celý ty 4 roky, místo toho, aby se naplňovala nějaká dlouhodobá vize rozvoje té společnosti, tak se ty jednotlivý subjekty politické, ty politické strany mezi sebou dohadujou, hádají, podrážijou se jenom, aby zase získali nějaký body do dalších voleb. Jo, to znamená, že ze 4letého volebního období oni minimálně 3 roky se dohadujou mezi sebou, podrážijou se navzájem, aby získávali takzvaně ty hlasy od těch lidí a tak dále. My to všechno financujeme, my to všechno se na to díváme, my v tom žijeme.
my jsme společnost úplně na nic. Prostě my nemáme žádnou dlouhodobou perspektivu, které by jsme šli. My jsme se klidně spojili s největším teroristou na světě, s NATO. Podělili jsme se nebo pomáhali jsme likvidovat Jugoslávii, pomáhali jsme likvidovat Libii, všechno s tím jsme souhlasili, v Syrii, to svinstvo, které se dělo, všechno toto, na tom se podílíme. A je nám to jedno. Nám je to všem jedno. Jo, my jdeme ode zdi ke zdi, kecám plný ústa demokracie, ale ve skutečnosti budeme plývat třeba na Putina, na Rusko, nebo americký systém, i ten je lepší než ten náš. Jo, i když má strašně moc jakoby ve srovnání s Ruskem negativ, ale je tam jeden vůdce. A ten jeden vůdce, pokud je tam delší dobu, udržuje právě tu dlouhodobou linii, nebo může jí zabezpečit tu dlouhodobou linii, ten dlouhodobý rozvoj, to dlouhodobý směřování. Ale u nás nic takového neexistuje. Právě proto se u nás dostávají hlupáci k moci, u nás se dostávají hlupáci do parlamentu, potom oni nám dělají zákony a my podle těch zákonů žijeme. I takový zákony, které se týkají třeba nějakého exekučního řízení a takový nejsou ani v Rusku. Jo? A tady u nás se plive na Rusko pořád, jenom plive Putin to, ale co udělal Putin z Ruska? Z rozvalené, totálně rozvalené země v 90. letech udělal supervelmoc, která rozhoduje dneska o všem. Já rozhoduje z toho důvodu, že ta globální elita Rusko potřebuje k tomu, aby Rusko udrželo na země kouli mír. No, je to síla. Teď se dozvídám taky takovou zajímavou záležitost, já to tady musím říct si hned natvrdo. Náš účet, čili na YouTube, náš archiv, právě v 18.59 před chvíličkou byl zrušen. Bez varování, bez všeho, z důvodu opakovaného nebo závažného porušení pokynů pro komunitu, pozastaven a tady píšu dokonce zrušen. Tak takhle se to dělá dneska. To je ta absolutní svoboda. Nenapíšou nic a prostě zruší no, účet, který chrání, tam byl. Oni chrání tu demokracii, víš? No, to je přesně ono. Takže my tady totiž jsme asi nějaký, já nevím, prostě nenávistný, my vytváříme tu nenávist, když říkáme, jak by to mohlo být správně, tak proto nám to tady rovnou zruší. Hotovo, šmitec. Není nikde odvolání. Takže naše práce, zhruba tak 4 leta, je totálně v háji a to se jim docela líbí. No, paráda, tak super. Takže už, vážení posluchači, budete mít možnost pouze sledovat v našem archivu, který není na YouTube, ale tam to sice všechno ještě je, ale už to nebude s obrazem. Možná, že ještě moje pořady, které mám na jiném účtu, tak ty zrušené snad nebudou hned tak. Tak uvidíme. No, to je neskutečný tohle. Tomu řekl jenom tolik, že zase nikdo z nás tady nechce žádnou nenávist vyvolávat. Ano. My jenom popisujeme, jak funguje určitý systém a nabízíme systém jiný. A nikomu ho nenutíme, ten systém, nabízíme. To znamená, buď se někomu bude více líbit, nebo možná se většina společnosti rozhodne ne, že tohle nechce, že chce ten současný, ano, no tak nám nezbývá nic jiného, než toto akceptovat tady tento fakt. Říkám, žádnou nenávist vůči nikomu nechceme vyvolávat. Ale oni to tak berou, že to je nenávist. Okamžiku, kdy neakceptujeme jejich, prostě jejich názory a jejich pravidla, tak v tu chvilku je to nenávist vůči nim. A protože víme, kdo má v ruce YouTube a Facebook a podobné záležitosti, kdo tomu to, no tak je to úplně jasný. Takže my svým způsobem vytváříme nenávist, protože neříkáme to, co se by jim líbilo. No. Ne, ale tak tady si můžeš říct, že teďka ta tvoje 4letá práce nese určité kladné plody, to znamená, začalo to někomu vadit. Jo? To samo s tou reformou. 10 let nic a najednou taky někdo převzal naše stránky a tak dál. Jako jo, prostě dostalo se to do fáze, kdy jim dochází dech a ty alternativní návrhy a tak dále jim začínají vadit, protože se ukazuje, že by mohly být životaschopné a že by společnost je mohla chtít akceptovat, protože to, co žije dneska, stále větší spoustě lidí se otevírají oči
a bude to rok od roku víc a víc lidí, kteří začnou chápat, že to, jak dneska žijeme, že to prostě není to k žití. Jo, že ta změna je potřeba jinak. Pokud chceme, aby naše děti se měly skutečně lépe, ne jako jestli si koupí 3-4 mobily každý rok nebo něco takového, ale aby se mohli lépe, aby mohli lépe žít, skutečně žít jako osoby, osobnosti, tak musíme něco změnit. A dost podstatně. Nejdou udělat kosmetické změny tady tohoto systému. Tento systém se musí změnit úplně od základu. Ano, přesně tak. A tady se to úplně krásně ukazuje. Změnit se musí v tom, že ten systém, který my navrhujeme, a pokud ho lidi budou chtít a budou akceptovat, tak lidi sami ho budou řídit. Nikdo zvenku, nikdo nad ním, nikdo neznámý, nikdo, já nevím, jaký, ale oni sami ho budou řídit. No, tak tady se ukazuje úplně jasně, tady na tom zrušení toho, to nejenom účet, ale celý kanál, prostě všechno, všechno, všechno pryč. A není šance se jakkoliv ovolat, čili neexistuje tu nějaký třeba odvolání se na nějaký soudy nebo na někoho, protože v tom je neskutečně práce. Ne, prostě, oni si rozhodnou, jak chtí oni. A vůbec nedají ani žádné... Pavle, je to přesně je to vidět, jako, jak to funguje i v rámci toho globálního finančního systému. Ano. Prostě někdo někde rozhodne a ty se prostě musíš pořídit, protože s tím nic nenaděláš. A kdyby s tím chtěl něco nadělat, tak v rámci toho nastavení toho systému stejně nemáš reálnou šanci, protože buď nemáš dost peněz na právníky, anebo už zase na soudech sedí někdo, kdo je v rámci toho systému zainteresován s tím globálním řízení ano. A rozhodne vždycky v jeho prospěch, bez ohledu na to, jaký argumenty, jaký důkazy a tak dále ty budeš mít. Prostě některé důkazy se nepřipustí, budou nepřípustné a tak dále a prostě to zase vyjde tak, jak má. No, ale jde o ten princip, ano. Oni prostě ani nedají možnost, i když víme, že na těch soudech a kdekoliv jinde jsou jimi placení lidmi, ty samý. Ale ani to už neumožní. Chápeš? Takže tady... Já si myslím jenom k tomu, že se zbytečně rozčiluješ. Já se nerozčiluju, já jsem s tím počítal. Ta společnost YouTube, to není veřejná služba. Jo? Veřejná služba v tom, že není organizovaná státem. To je soukromá společnost. Že? No jistě. Takže v podstatě ano, má právo udělat, co ona považuje za správné nebo za nevhodné. Tu možnost má, ano. Či zase si jenom my zpětně musíme zamýšlet na to, co vlastně používáme, jaké systémy a co podporujeme tím, no, že to používáme. Počkej, ale tady možná bych zase řekl, že asi to takhle úplně nebude, protože tady by se mohlo stát, že takovej T-Mobile nebo něco je taky soukromá služba. A když oni by řekli, hele, ty tam říkáš věci, které se nám nelíbí a ostřihnou tě, tak to by bylo asi taky proti oni ovšem mají licenci a ta licence je řízena určitým zákonem, určitými ujednáními, co mohou a co nemohou, že? V rámci toho, že tu licenci obdrželi. Tam to je jiné. No já nevím, no mně se zdá, že v tom případě by to měly být takovéto věci státní, tak jako to bylo dřív, ale pak by to zase zrušil stát, protože stát by měl stejné... Pavle, jak víš, že tady tato služba toho Facebooku, i když tam jsou za ní jakoby po právní stránce soukromí osoby, nějaký konkrétní, jak víš, že oni nezastupují nějaký globální zájem? No tak samozřejmě, že vím, že to tak je. Že tam lidé zveřejňují svoje videa, svoje věci, názory a tak dál, toto je ideální způsob, jak sbírat informace o lidech. Jo? Ano, ano, a v momentě to, co se nelíbí, nebo je potřeba to využít jakoby k dehonestaci někoho tak dále, no tak to využijou. Ale dělají to vždycky jenom v určitým zájmu toho někoho, toho globálního nebo nadnárodního řízení. No nic, no. Tak tady se jasně ukazuje, že opravdu postupně dojde na každého a pokud si myslíte, že je to jenom v této věci, vážení posluchači a diváci, tak ne. Postupně bude systém přitvrzovat a zároveň a nakonec vám třeba zruší opravdu i ty telefony. Prostě vám řekne, že vám prostě žádný operátor nebude poskytovat tu službu a hotovo. A nezavoláte si ani. Mimochodem neexistuje něco podobného už v Číně?
Nemají oni tam už takový vodový systém, kdy když neposlouchají a nebo se nějak šprajcou, staví se proti ním, tak třeba si nemůže koupit, a to si myslím, že oficiálně už tady vylezlo někde v médiích dokonce, nemůže si koupit ani třeba jízdenku na vlak nebo takové to záležitosti? No, to nevím, možná jo. Libore, víš něco? Něco takového se tam, jako, co jsem zase, jakoby postřehl v inform, jakoby tady na, ve veřejném sektoru, ano. Tak opravdu něco takového se tam buduje. Ano. Já si myslím, že už to několik no, desítek tisíc lidí postihlo toto. No, dokonce no, to se tam buduje, to znamená, že jakoby to, co se sleduje, se postupně rozšiřuje a skutečně jsou tam jakoby takové vlastně, tak jak my máme, když to přirovnám, tak jako my máme bodový systém, že se člověk může vyborovat jako u auta, tak vlastně skutečně, co tam je, jak se ten člověk vlastně v rámci té, jo, té sociální nebo jakoby té společnosti, jak se chová, tak, jo, tak získává určité kladné body, nebo prostě nějakým způsobem hodnocen a skutečně na základě toho, kdo se vůzovka jakoby chutná, jakoby, nebo kdo se chová konformněji, jo, jako prostě konformní s tou společností, tak tím má jakoby v vůzovkách větší práva, než ten, kdo se chová jaksi méně konformně, až tak jakoby neposlouchá, nedělá, co by měl. Čili to je opravdu dost, jakoby zase nástroj velmi, velmi nebezpečný. To je NVO, to je klasický NVO, přece no, se tady varuje. A proč tyto lidé... No, jako na jednu stranu je schopen jakoby třeba eliminovat nějakou vyloženě asociální činnost, což jako určitě je, nebo to by mohlo mít určitě pozitivní vliv. Otázkou je skutečně, jak daleko půjdou a co budou konkrétně postihovat. Čili něco takového se tam buduje, je to určitě něco, co je velice snadno zneužitelné, to je jednoznačně. No a právě, teď to trošku obrátíme na ten nový systém reformy společnosti. Mohlo by se tam takovéto věci vůbec stát, nebo mělo by to vůbec nějaký význam, aby se něco takového dělo? Schválně, Juro. Tak v rámci té společnosti toto nic takového význam nemá, jako jo, protože, jak říkám, ten systém celý by řídili lidé. A ty lidé by ho řídili pomocí modelu průběžného hlasování, jako průběžných voleb, to znamená, že žádný volby jako, nebo volební období by neexistovaly a lidé by z domu přes internet mohli si ten svůj hlas přidávat k tomu, komu by chtěli z těch zaregistrovaných kandidátů, kteří by odpověděli zákonným podmínkám a mohli by ten hlas změnit a předávat třeba každý den. Jako jo, bylo by to jejich čistě rozhodnutí, ale zase uvědomme si, že oni by takhle řídili si i svoje město, řídili by si i svoji vesnici takovýmto způsobem. Sami by si vybírali starostu, sami by si vybírali zastupitelstvo, kontrolovali by to zastupitelstvo a tak dál. V momentě, kdyby ty vybraní lidé nekonali v souladu s tím, co si rozhodli vlastně občané, tak by byli těmi občany okamžitě odvoláni. Jo, ale občany, který jim dali hlas, by jim ten hlas mohli zebrat. Ne, tak jak je to dneska, že některé strany si dávají do volebního programu odvolatelnost politiku, ale jak můžete odvolovat někoho, koho jste nevolil, nebo jak budete vědět, kdo ho volil, aby ho mohl odvolat. To je úplná fantasmagorie. Jo? Čili tady tento systém, který navrhl pan Semerád, podle mě v dnešní době jediný, který umožňuje vlastně průběžné hlasování a průběžně i odvolávat a měnit politiky těmi lidmi, kterým ten hlas dali. Jo? A nikdo to nemusí zjišťovat, to ví ty lidi sami, kdo ho dal, ten ho vzal zase, ano. Čili to je úplně, jsme úplně v jiné poloze. Navíc samozřejmě nedělám si iluze o tom, že pokud by se ten systém dneska spustil a všichni občané měli tu možnost se takhle rozhodovat tak dál, že by to hned využili. No tak využili by to ne hned třeba, využili by to za rok, za dva, někdo hned, někdo později, šel by, kopírovali by to normální život té společnosti. Jo? Prostě napřed by rozhodovala třeba menšina a ta většina by se automaticky jakoby vezla, dokud by sama nezačala se starat taky o to, co chce nebo nechce. Jo? Pokud by se začala starat o to, co chce nebo nechce, tak v ten moment se zapojí do hlasování a už ji ona rozhoduje nebo umožňuje rozhodovat. Navíc tento systém toho průběžného hlasování umožňuje konání referent, který nemusí nikdo vyhlasovat, jakoby stát může vyhlásit, zveřejní ho v tom systému a lidé hlasují nebo nehlasují, ale může kterýkoliv občan navrhnout téma do referenda a ostatní občané, které to v tom systému vidí, vlastně, že je to tam zveřejněno, se k němu přidají nebo nepřidají. Buď to téma osloví a přidají se a rozhodnou a podle toho rozhodnutí se bude konat, anebo nepřidají, když je to nezajímá a potom se podle toho konat nebude. Bude to tak, jak to je vždycky, jako ta daná věc. Jo? Čili, ale každý bude mít možnost, aby
to ovlivnil. A každý bude mít možnost, aby taky třeba pro svůj námět referenda získával ostatní občany, aby se k němu přidali nebo nepřidali. Ale nebude to otázka toho, jestli vrchnost něco jako umožní nebo neumožní. Bude to otázka toho, jestli člověk se rozhodne, že něco udělá nebo neudělá. No, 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 je to síla. Já furt na tím přemýšlím opravdu, že tady na tom příkladě, jak by si opravdu ty lidi, kteří pořád si říkají, že to, co tady říkáte vy, to, co tady říkáme my, že to je nesmysl, že to prostě nemůže fungovat, protože je to utopie a nevím co všechno, tak aby si uvědomili na tomto příkladě, jak prostě bez varování zruší prostě účet, na, a nejenom účet, ale i kanál na tom YouTube, prostě naprosto natvrdou řeknou, že se tady, že se tam co, závažné porušení pravidel, že tam byly nějak rasy nebo co pomlouvány nebo co nenávistný obsah a podobně, což je vše skrývající, že jo, tam se to, po to se může skrýt naprosto všechno. Takže za chvilku se to může týkat i vás všech, kteří si myslíte, že to je pitomost. A tady je třeba si to uvědomit a začít s tím něco dělat, dokud je čas. Protože jakmile to ovládnou totálně, a v té Číně už to začíná být ovládnutý, tak pak už s tím nebude moc možné ani nic dělat. Uvědomujete si to vůbec? Pavle, ano. Víš, je paradox? Paradox je to, že já třeba, jak chodím, že po okolí nebo někam jedu a tak dále, bavím se s lidima nebo poslouchám, co si vykládají a tak dále, tak lidé žijou v takových zkratkách. Hmm. Oni, většina lidí pořád ještě čte noviny třeba nebo poslouchá televizi, rozhlas, jako zprávy a podobně. A většinou třeba, když čtou noviny, tak oni si utváří úsudek na základě titulků. Jo? To, že titulky neodpovídají de facto ve 100% neodpovídají obsahu článku, to už je dneska normální, že jo? Mm-hmm. Jako prostě titulek je na to, aby přitáhl nějakou pozornost, ano. A potom, co už se tam píše dál, to už není potřeba, jako vůbec číst a tak dále. Jo? Tady v tomto národě, který hitlerovský Německo chtělo zlikvidovat, vyhladit, byly plány na to, jak Slovani budou vyhlazeni, tak tento národ jako se rozhodl jako říkat o osvoboditelích, že jsou to prostě jako špatní lidé, že jsou to rozvojovou zemí, jak se to na západě traduje a tak dále, že Rusáci jsou někde, já nevím, bůh ví co, jako já nevím, špinaví, já nevím, co všechno možný, jo, jak nás okupovali a bla, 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 všechno možný takový. Ale přitom tyto lidé si vůbec nejsou schopni uvědomit to, že Rusko je dneska díky Putinovi po 20 letech jeho vlády jednou vlastně tou největší, nejrozvinutější zemí, která má dneska největší hlas, co se týká vůbec udržení míru ve světě. Má podporu globální vlády, protože ona nemůže jiným způsobem, než prostřednictvím někoho, jako mít vliv na to, co se na zemi děje, a přes Ameriku to přestala dělat, protože Amerika je určená k přeformátování a to, co se tam děje, ty zmatky a všechno, to je účelově způsobený, aby se to stalo, tak Rusko je dneska jediná stabilní jakoby země, která je schopna ten mír udržet a má i takový zbraňový systémy dostala k dispozici, který dřív ještě neměla, aby to byla schopna udržet, to znamená, aby odstrašila případný s proměnutím idioty, který by si chtěli hrát na vojáčky a chtěli by válčit v Evropě a podobně, tak Rusko, který v rámci ruského míra, jsou to Slované, který vlastně stejně měli stejnou původní řeč, jako jsme měli my, jako měli Poláci, jako měli jako všichni další Slované, tak my je kopeme do kotníku, my po nich pliveme a přitom oni jsou jediní dneska, který nám můžou ukázat směr a dát nám sílu k tomu, aby my jsme mohli něco změnit pro sebe, aby jsme se dostali z područí toho globálního svinstva a toho západního svinstva, který se tady děje, kdy cíleně se bude vlastně likvidovat obyvatelstvo Evropy tím, že se sem navezou hordy všelijakých migrantů, aby se to tady rozměnilo a tak dál, jako, jo, tak my tu jedinou sílu, která je schopná nám pomoct a ke které se můžeme přimknout a spolupracovat, tak my ji odmítáme, dáváme peníze nějakým idiotům, pornohercům, kteří nám říkají o tom, jestli my jsme, já nevím, závadový osoby nebo nejsme závadový osoby, jestli říkáme něco o Rusku nebo neříkáme o Rusku a podobně. Tak jako prostě my jsme se zbláznili tady. Skutečně zbláznili.
No, ale ty blázni teď, ty, který, my jsme se zbláznili, ale ty vrchní blázni, který tomu tady všemu velí, tak ty rozhodujou o tom, kdo je blázen a kdo ne. A to je ta největší smůla. Prostě musíme si to všechno vzít do svých rukou. A konečně si to, prosím, už uvědomte. Prostor i prostředky na to jsou. Jenom třeba si toto vše uvědomit, vážení. Uvědomit a začít s tím něco dělat. Neříkat, že to je nesmysl, že to je utopie. Tady vám dáváme krásný návod, aby se nemohlo dít to, co se stalo třeba zrovna před chviličkou tady nám, že vám zruší prostě účet. Vám můžou zrušit totiž kdykoliv účet v bance. Řeknou, že jste nějaký, já nevím, teroristi nebo co, a nemáte šanci těch důkazů pro to, abyste byli teroristi, pedofilové nebo cokoliv si vzpomenou, nebo díleři drog, vám najdou tisíc. A komu myslíte, že se bude věřit? No samozřejmě jim, ne vám. Vy nemáte šanci. Jste naprosto v jejich rukou všichni. Uvědomte si toto a dělejte s tím něco. A tady vám dáváme fakt naději, šanci, co s tím. Prosím, prosím moc. Tady vidíte, že prostě není jiná šance, než to všechno si uvědomit. Všechno dojít tomu poznatku a chtít udělat něco, co může je porazit. Ano, a tady je ten návod. Tady je ten návod, aby se nemohly dít takovéto věci. Je to neskutečný, já jsem z toho docela rozrušený, teda se takovéto věci naprosto bez jakékoliv prostě výstrahy, cokoliv vám to takhle napálí, naprosto natvrdo. Proč by to, Juro, proč by to nebylo možné třeba s kterýmkoliv účtem, jako peněžním účtem toto udělat? Proč by to nebylo možné? Ale to dneska možný je, dneska můžou na základě rozhodnutí soudu můžou zablokovat účty, jo, nebo můžou ti zablokovat účty na rozhodnutí. Na základě exekutora. Ano, exekutora. Na základě exekutora a můžeš se dovolávat, kde chceš, ano. A jenom protože někde někdo udělal chybu třeba. Ano, jo? Ano, ano, přesně tak. Jo. A díky tomu, že to ale udělají, tak díky tomu se opravdu dostaneš do obrovských problémů. Ale co tě budu povídat, že Juro? Tak jako, Pavle, co chceš vykládat o společnosti, která připustí exekuci dětí? Že děti můžou, ještě nejsou plnoletý, rozhodují za ně rodiče, ale už máš děti v exekuci. No, Ježíši Kriste, co to je za společnost? Nebo co to je za společnost, která vybírá víčka od PEDLAF, aby se mohlo vyléčit jedno nebo dvě děti ročně na nějakou speciální nemoc, na kterou jako se musí odjet třeba do zahraničí. Co to je za společnost? Je to hodně špatný. Je to hodně špatný a já tam dám jednu písničku, protože máme hodinu a půl za sebou, takže bych mohl dát jednu písničku. Uvažujte, prosím, vy, kdož nás posloucháte, uvažujte, případně zavolejte, jestli si myslíte, že jste naprosto v bezpečí, že jste neohrožení, že se vám nemůže nic stát, protože děláte všechno tak, si myslíte, že děláte všechno tak, aby to tomu systému nevadilo. Jestli si myslíte, že tehdy jste bezpečí a jestli si myslíte, že vám ten systém nemůže v tu chvilku jakkoliv vás totálně zlikvidovat. No, to je opravdu velká výzva, takže volejte a pište případně. Já vám zatím dám jednu písničku tady od kapely Low Beat zase. Tak jedem. Mám staré struny, které nezní a hlavu plnou melodií a veršů, které hlava vězní a které jen tak neplní. Ten zvuk je jinej, tlumenější a občas mi to neladí. Já taky stárnu jak ty struny a vím, že ti to nevadí. A co mám to štěstí, že tě mám. Lásko,
to dám ti na vše, co mám. A to mám to štěstí, že tě mám. A to dám ti na vše, co mám. Máme v zahradě plné stromů a děti v korunách se skryjí. My někdy voláme je domů, žijem bez jejich fantazií. Ty děti rostou jak ty stromy a jsou v zahradách prozatím. Však jednou vydají se hvězdám, budou chtít letět ostatní. Lásko, mám to štěstí, že tě mám. Lásko, dám ti na zvyše, co mám. Měsce jsou plná starých lidí, každý člověk někomu patří. Tak jako každý strom či dítě, tak stejně i ty ke mně patříš. Pohleď do očí starých lidí a náhle všechno pochopíš. Jak se dá život krásně prožít, já vím, že to tam uvidíš. Lásko, mám to štěstí, že tě mám. Lásko, dám ti na vždy vše, co mám. Lásko, mám to štěstí, že tě mám. Lásko, dám ti navždy vše, co mám. Lásko, mám to štěstí, že tě mám. Lásko, dám ti navždy vše, co mám. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak po pěkné písnice od kapely Laubit je tu opět další část dnešního pořadu s pánama z Reformy společnosti, kterým je Libor Mikš. Libor, ještě jednou zdravím. No, to ještě jednou dobrý večer. A Jiří Šlimbach. Ahoj, Libor, Jirko, ještě jednou, Juro. Ahoj. Tak ještě jednou dobrý večer, ahoj. Tak, já jsem z toho trochu pořád rozrušený, z toho zrušení toho našeho YouTubeckého účtu, který nám teda před chvilkou teda zrušili a opravdu... Fakt zkuste reagovat. Vy, kdož posloucháte, zkuste reagovat. Zkuste se nad tím zamyslet. Ano, teď mi tady volá první telefon, tak já ho vezmu. No. Hezký večer. A je to Petr Luft? Ano, Petr Luft u telefonu. Ahoj, Petře. Zdravím všechny. Já bych chtěl taky dát jednu otázku, jak kolega přede mnou se ptal, co je to za společnost, kde se může to a to dít. Já mám otázku, co je to za společnost, kde může osoba, která zemřela po 13 bodných ranách, 103 přímo do srdce a fatálním otoku mozku, který byl pravděpodobně způsoben kopy do hlavy nebo tupým předmětem, tak je dvakrát za sebou nekompromisně označená jako sebevražda. Mm-hmm. Mluvíš o Epsteinovi? Ne o Epsteinovi, Ahmad, jak se jmenoval, Ibrahim, nějaký ten Arab libanonského původu, který v roce 2014 obchodník s ženským prádlem, mající luxusní byt v kotvě, tak
při jednom dýchánku, který skončil u jeho v bytě, na jedno ráno tam byla mrtvá krásná blondýnka česká, která následkem zranění, jak jsem řekl, 13 vodných ran, 3 do srdce a těžký od hematomozku, tak bylo to prohlášeno prostě za sebevraždu. No to snad může věřit jenom idiot toto. Ale přitom je to policií dvakrát potvrzen a sveřepě udaný jako důvod, že to byla sebevražda. No tak co je to za společnost, kde je právní stát nějaký? A přitom ten člověk, který se tam okolo toho jaksi zúčastnil, byly tam tři osoby, dvě ty holky, jedna mrtvá a pak tam byl ten Ahmad Hasan Ibrahim, se jmenoval přesně, uvíc, co to možná mohlo být, nějaký krycí jméno, to je jedno, tak ten vůbec nebyl vyšetřovaný. Přitom na tom noži, který tam byl na místě a byl pravděpodobně smrtícím jaksi předmětem, tak byly jeho otisky. A toho vůbec nevyšetřovali a on dokonce ty nemovitosti mimo hlavně konkrétně ten byt prodal a zmizel. Tak co to je za společnost, která tuto dopustí? A takových případů, kde tady Arabové dělají takovýhle věci, další případ Fajád známý taky, tak jako to se nikdo, to není lidem divný, tohleto, že se tady může dít. Přitom ta rodina samozřejmě usiluje o to, aby se to vyšetřilo, prošetřilo, ale navíc ještě, tam měla být rekonstrukce teda, a ta už nemohla být, protože ten byt už měl někdo jiný a ten to nedovolil. Jo? Jak to všechno zapadá do sebe. Nicméně ten pán, ten Ahmad, Ahmad Ibrahim je někde pryč už. A tím to skončilo. A je hotovo. Jo? No. A potom ještě taková další věc, jak furt jako je adorovaný ten náš kamarád z těch Spojených států, na Ruso se plive. Tak mimo jiné, co se týče technických věcí, tak jestli pak víte, že už drahný léta zpátky Spojené státy používají v Rusku obohacený uran. Ruskej, ne? Ruskej. Rusky, protože Rusové to dělají systémem centrifug a Američaní fúzním plynováním nějakým. Což je 10x dražší. Neefektivní dražší. Takže oni už, já nevím kolik let, jestli 20, 10 nebo kolik, oni dělají z ruského, ruský systém jim obohacuje uran, který je ale asi buď z Ameriky, nebo dokonce došlo k tomu, že protože Rusové to taky vyráběli z 500 tun, který vykuchali z nějakých původně jaderných zbraní, které byly v nějak podle těch smluv zlikvidovány, tak to používali. Takže oni to víceméně, jako se to obohacuje, tak oni to museli v obráceně trochu snížit tu radiaci, protože na ty konvenční reaktory to bylo moc silný. Tak to už spotřebovali a teďko to ten uran, aby si nevyčerpávali svojí na nějaký americký články, tak oni za pomoci Ameriky koupili v Kanadě firmu těžební, která doluje uran v Kanadě, v Austrálii a někde všude možně na světě. A to byla firma, která se jmenovala Uran One. Tak oni už vlastní Rusové, takže oni získávají takhle tu hmotu, ten uran surovej a v Rusku ho obohacujou a prodávají ho do Ameriky. Takže americký reaktory teda vlastně asi víceméně nebo více, jedou na uran, který je obohacený v Rusku. Protože je to levný. Jo, to taky lidi neví. Takže asi, jak jsou teda zaostalí ty Rusové ve všem možným. Jo? To je jenom takový jeden z příkladů. No. A co říkáš, Petře, na tom, že nám zablokovali ten bez varování, ten YouTube účet? To nevím ani, to jsem se dozvěděl teďko před Taky se to stalo, přesně v 18.59 mi přišel tady mail, že je to zablokovaný z důvodu šíření nenávisti. Jo, nenávist. Nenávist, klasicky, no. No, nenávist.
Dobrý. Ne, já tuto, co teďko tady říkám, to není žádná nenávist. Já jsem technik a já to říkám jako z technického pohledu. No já taky jsem, si to ani, myslím, že to není nenávist. Ale... Ani jsem neřekl, že kdo tam ta ženskou, jestli byla sebe, to byla sebe nebo co. Ale není to divný? Ty fakta, které byly nalezeny při pitvě a tak dále. Ale to už je podle nich nenávist, protože ty strašíš lidi, jo? Ty je nenávidíš a proto je strašíš. Ty lidi. Aha, já straším lidi. No, jo. No, ne, a my taky to děláme. Naopak, pozor, na velký pozor. No. Tuto je jenom reakce na to, že mě někdo straší a vyděšuje. No, denodenně mi vyděšuje. Česká televize a majstrý. Ne, že já někoho straším. Ano. Pozor na to. Ano. Já někoho straším. Přesně tak, ale já jenom to... sděluju své pocity z informací, které dostávám z médií. No ale tak... z veřejných, z mainstreamových, protože no jistě. Tady je to o té ženské, o té holce, v tom 2014 bylo v televizi. Ty se dopouštíš nějakého špatného, to protože přemýšlíš o tom. A tím se dopouštíš... No, tak já interpretuju zprávy z mainstreamových. No jo, ale ty o tom přemýšlíš a tím se dopouštíš špatného jednání. No tak které... přemýšlím, no. To nesmíš. Asi je to špatně. To nesmíš. Vygumovat. No, tak. A to my děláme no, taky a proto, se... proto je třeba vygumovat. Ano, přesně tak. Vygumovat i ty tak účty. Jo, takže budeme gumovat, jo. Budeme gumovat, tak, jo. Tak se mějte hezky, to byl jenom můj takový... A jo, to je naprosto v pořádku, já jenom chci poukázat na to, že si lidé myslí, že jim se nic stát nemůže. Takovejch už bylo, že řeknou, mně se nic stát ještě, nemůže. Ještě jednu takovou perličku, jak lidi koukají dneska, jaký jsou... Já jsem byl letos v Petrohradu, úžasná záležitost. A tady jsem se bavil s jedným sousedem a on, jak, a čím tam letíš? Já jsem řekl, čím bych, já jedu od Čeruku, tak ty mají zjednaný Aeroflot. Ježiš, a to se nebojíš a tuto. No, jsem to absolvoval všechno, no... Tam Airbus A320, zpátky Airbus A320, bez problému. A pak jsem s ním mluvil, řekl jsem mu, panáčku, tak Boeinga má problém. Zpátky, nespadlo jim to jejich kapitalistické letadlo A320, tam ani zpátky. A jestli jsi se neprobudil, tak Aeroflot je normální kapitalistická firma, jako každá jiná západní Aeroflot. A může si lítat, a taky lítá, s jakýma chce letadlama, nazdar. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. No, je to síla tohleto, no. Dobře. A mimo jiné, na té palubě bylo aspoň občerstvení. A když se lítá dneska s těma všelijakýma čarterovýma letama, tak tam nic nedostaneš. Mm-hmm. Mimo jiné tam byly krásný ruský letušky. A tím končím, mějte se krásně. Dobře. Díky moc, Petře. Fajn. Tak, pánové, a my pojedeme asi dál, ne? Budeme dál mluvit o tom, protože jak je vidět, tak je to velmi, velmi potřeba vysvětlit lidem, že se mají na něco připravovat a ne stále si myslet, že se jim nic stát nemůže a že to nějak oni v tomto systému přesně on přežije, že jemu se nic stát nemůže. Takže je třeba dál vysvětlovat, co je třeba udělat pro to, aby se nemohlo stát někomu to, co se stalo třeba zrovna dneska nám, aby mu třeba ve zvarování zrušili účet. Jak by se vám to líbilo, vážení? Prostě napište nebo zavolejte 608 12 14 19. Co byste řekli na to, kdyby vám prostě zrušili účty? Opravdu bez zvarování vám prostě zrušili účty. A jestli si myslíte, že to není možný, tak se ale šeredně pletete. Protože ty peníze, které na těch účtech máte, to nejsou vaše peníze, to jsou jejich peníze. A oni si s tím můžou udělat, co chtí. Oni vám je pouze půjčili a oni se kdykoliv mohou vzít zpátky. A udělají to, když budete přemýšlet o věcech, stejně jako se to stalo nám. Takže jak je to s těma penězma, jak je to s tou funkcí peněz versus to, co by se dělo, jak by fungovaly peníze v tom novém systému, o kterém tady se bavíme. Tak a třeba, Libore, teďko asi ty můžeš vědět klidně.
No, Jura se moc rozčiloval, tak ty se pojď klidnej. Nebudem tady strašit zase lidi, ať nešíříme poplašnou zprávu. Ne, to není poplašná zpráva, takže, jenom to zkusme porovnat, jak to je vlastně. No, faktem je, že ať tak nebo tak, svým způsobem, dneska je ten finanční systém je víceméně jakoby soukromá nabídka služby. Ano? Peníze jsou vlastně soukromou nabídkou nějaké služby, no a ti liberální ekonomové tvrdí, že takhle vlastně to jedině správně, že jedině takhle to může fungovat, protože to, co je státní, to funguje špatně. Mm-hmm. A navíc vám ještě podají pár nějakých informací o tom, jak právě takovýhle nějaký systém prostě zkrachoval kdysi na západě ty státní peníze, protože hold i státní systém je samozřejmě za určitých podmínek zneužitelný, čemuž tehdy opravdu došlo. Čili tam jde o to, že to pomiňme. V každém případě to, co nabízíme my, je systém, který sice který je zastřešen státem, ale hlavní tou jeho charakteristikou je to, že tam nejsou žádné úroky. Čili ten systém poskytuje bezúročné půjčky. Poskytuje bezúročné půjčky a v zásadě každý, kdo má potřebu řešit nějakou větší investici, nazvíme to tak, to znamená, potřebuje si něco většího pořídit, na co momentálně ty peníze nemá, tak ty peníze bezúročně od toho systému může obdržet a aniž tedy by nějakým způsobem, respektive takto, obdrží je, pokud bude schopen ten úvěr příslušný splatit. To znamená, v tom systému jsou celkem předvídatelné příjmy, mm-hmm, právě na základě té minimální mzdy a toho příslušného násobku, který má ten konkrétní občan, čili je celkem jasné, kolik on si může dovolit splácet, na základě toho je mu ten úvěr poskytnut. A to buď tedy nějakým způsobem za konkrétním účelem, anebo může být v podstatě i neúčelový ten úvěr, ale to byla nějaká nižší část. To je jedna věc. A druhá věc... Můžu vzít telefon? Počítá s inflací. Můžeš vzít. Tak já vezmu telefon, protože určitě to bude něco k věci. Hezký večer, takže jste se dostali rychle na řadu. Prosím, můžete mluvit. No, tady Josef Děčín. Dobrý den. Dobrý den. Pane Hládka, já jsem vám tam posílal dva maily. Maily? Nevím, kde jste na to přišel, že vám nefunguje YouTube call. Funguje to úplně normálně. Nefunguje. U mě jo, tak nevím. Ne, je problém. Určitě nefunguje, protože jde o to, na který YouTubeku jdete. Jestli jdete na moje rádio Plzeň, plzeňský studio, tak to funguje. Ale nefunguje ten společný, ten druhý, na který jsme byli předtím. Ten zrušil. Mám tady váš kanál Svobodný vysílač CS a mám tady všechny videa, normálně přehrají. To je pravda. To je pravda, ale to jsou pouze videa z mého studia. Nikoliv všechny videa celého Svobodného vysílače. Když jdete na naše stránky, já bych to tam mohl ukázat, teda když už takhle o tom se bavíte. Počkejte, já to tady zkusím takhle ukázat na tom. Pánové, chviličku to, jo. Chviličku. Já jenom poznámku, tobě to přišlo, ty jsi byl přímo jako, tobě to přišlo, jakoby informace o tom. Ano, že ano, přesně tak, tady přišel mail a už se tam nedostanu prostě na ten. Hlejte, vy co jste na telefonu, takže já to tam takhle, díváte se na televizi nebo ne? Dívám. Díváte se na televizi, tak koukněte se, hlejte. Já vám takhle ukážu naše stránky. Vidíte to tam? Naše stránky, díváte se na televizi, vidíte naše stránky. Vidíte tam vlevo vedle mě, tam je F jako Facebook, pak je tam archiv SVCS a pak je tam ještě Studio Plzeň SVTV. Klikněte na ten prostřední, prosím. Na to archiv SVCS. Zkuste na to kliknout, prosím. Tak, a jak jsme na tom, jak jsme dopadli? Tak. Na ten prostřední, na ten černý. Ano, vidíte to? Zkoušel jste to? Já vám to ukážu, jak to dopadne, když kliknete tady na to. Helejte. Tento no jo, účet... Tak vidíte. No, ale tak. Ale jako na YouTube přímo, když tam dám vaši adresu,
Tak já vám říkám, že máme naštěstí dva kanály, takže tento byl zrušen přesně, když to ten můj studiovej zatím zrušen nebyl. Jo, aby to bylo úplně jasné. Takže... Dobře, díky za vysvětlení. Tak, prosím, to je i pro ostatní vysvětlení. Dobrá, něco jiného jste k tomu nechtěl říci, jak to na vás působí, jestli náhodou jste si taky neuvědomil, co se všechno může stát i s vámi? Aha, tak pán asi mi chtěl vysvětlit, že říkám blbosti. No, tak jsem ho přesvědčil, že asi ne. Libore, pokračuj dál, prosím. No, takže rozdíl v tom, protože podstatné je to, že vlastně ten systém finanční, tak jak je vlastně, když to řeknu velice obecně, tak protože je to nabízeno jako služba, tak zároveň je to jakoby služba, za kterou samozřejmě, na které ten člověk chce nějakým způsobem vydělat. Ano, na to, že tuto službu poskytuje. Ano, to znamená, a zrovna tak to YouTubeko teda je jako služba a pak to zruší a zrovna tak můžou zrušit i tu banku, no, v té bance účet. No, YouTube vypadá to tak, že ano. Třeba také je samozřejmě služba, která je zisková, která je jako za účelem zisku, tam ovšem to platí reklamy, že jo, ten provoz, nikoli vy jako uživatelé, no, či to může být taková relativní výhoda, že za to voze, nebo to je právě zase dvousečná zbraň, že ne vždycky, co je zdarmo, je doopravdy zdarmo, tak se za to vlastně platí. Potom třeba tady tímhle tím, že vás někdo zruší, no, eventuálně. Čili toto chci říct, že kdežto v rámci ekonomické reformy je ten finanční systém nabízen vlastně jako služba státu. Ano? To znamená, nemůžeme říct, je to také vlastně v rámci toho budou určité činnosti, za které, kde budou se angažovat určitý lidé, které bude třeba zaplatit, například, aby ten systém stvořili, aby ho nějakým způsobem provozovali, aby ho nějakým způsobem chránili, zálohovali, ale bude to náklad státu. Ano, bude to náklad státu, který v neposlední řadě, ať tak nebo tak, zase na něho zase nějakým způsobem ti lidé přispějí, také na něho přispějí, na ten jeho provoz. Ano? Tak jako na provoz celého státu. Libore, já tu mám ještě jeden hovor, patrně k tomu. Ano. Ještě nestrať nič, prosím tě, jo? Tak, Petře, můžeš mluvit své vysílání, prosím. Já zdravím všechny, kdo tyko poslouchá, zdravím Pavle tebe, zdravím tvé dva hosty, Petr Václav u telefonu. Ahoj. Ahoj. My cestujeme s Jasminou, jedeme z chalupy, z práce a z hub. A teď jsme si pustili svobodný vysílač a slyšel jsem tu zprávu o tom YouTube. Ano. No tak pamatuji se na náš rozhovor, není to tak dávno, jak jsme se bavili o tom, že nesoustředovat informace na jedno místo, ano. Ale naopak, ano. Naopak rozprostřít po celém YouTube všechno, co vlastně produkujeme jako svobodný vysílač, jakékoliv studio. Já bych řekl přímo zapevelit s tím, protože to pak nemůžou zrušit. Když to budeme centralizovat na jedno místo, pak přijde cvak a je to. Ano, bez varování. Bez varování. Ale co chceš od státu, který úplně stejným způsobem přistupuje k podnikatelům. Ano. To znamená, když finanční správa se začne domnívat, že tvoje firma by nemusela mít na zaplacení daně, nebo že by nemusela včas zaplatit DPHčko, tak ti obstaví účet jako podnikajícímu subjektu a ty už nepošleš ani korunu na splátky čehokoliv, na jakékoliv poplatky a seš v tu chvíli odsouzený k tomu, že budeš pletoucí řešit potíže a problémy. A ano. To jenom proto, že z principu presumpce neviny ve velmi silných úvozovkách se finanční správa vedena panem Babišem začne domnívat, že tvoje firma buď nechce prodat Babišovi to, co on chce, anebo že bys nějakým způsobem ohrozil jiné zájmy jiných lobovaných firem. Ano, tak souhlasím. Sáhl jsem jenom do jedné škatulky. Ono toho, co bychom tady k tomu mohli říct, je celá řada. To znamená, že přesně jak tam říkáte ty, lidé se stále zaštiťují a domnívají, že to, co přijde, bude mít průběh, který bude mít regule současného světa. Ale tak to nebude. Ano. Až se bude lámat chleba,
budou jiná pravidla, jiná legislativa, jiné regule. My jsme o tom teď mluvili s mým hostem Janíkem v pořadu Historie na ruby a tam jsme to přesně prokovali, jak ty věci asi budou vypadat. A chci jenom podotknout k té vaší debatě o tom finančním systému. To je totiž tak, že spousta lidí se domnívá, že finanční systém je jakoby nutný a potřebný. On vůbec není potřebný. Přesně tak. Bohužel nám ho ale implantovali jako způsob vysávání životní energie a zotročování lidí. Hmm. Takže jedni peníze tisknou, druzí je musí vydělat a zdanit. Už to odporuje přeci listině lidských práv, protože si nejsou všichni rovni tím pádem. Jen tak na okraj. Ale v tom smyslu je potřeba říct, že když se baví celá alternativa a je to napříč všema studiama v podstatě na svobodném vysílači, se bavíme o tom, že dochází k změně světového prediktora, tak je potřeba si uvědomit, že také dojde ke změně tržení té celosvětové měny a tištění celosvětové měny. To znamená, že dolar musí skončit z tohoto důvodu, protože jeho životnost se naplnila. No a z toho vyplývá, že ta změna bude nějakým způsobem mít svůj průběh, svoje etapy vývoje a to už ale všechno běží. Takže pokud se někdo připravuje na to, že peníze v bance je to pravé ořechové a že on nemůže přijít, tak jenom chci připomenout, že stejně jako na Kypru, tak i už potichu ve všech zemích Evropské unie bylo přijato legislativní opatření, že pojištění vkladu sice existuje, ale výplata toho pojistného, už tak řeknu to plnění z toho pojistného, nemusí být v penězích. A je legislativně uzákoněno a dáno, že také může být to pojistné plněno třeba cennými papíry té banky, která právě krachuje. Ano. Takže to je úplně geniální. Zvěřitelé, to znamená zvěřitelé okradeného člověka, věřitelé banky, se stává dlužník, ano, který dluží těm velkým korporátům, těm velkým bankám, vůči kterým je zadlužena vlastně ta jeho banka, kde měl ty svoje peníze uložené. Ano. Tak to je elegantní, jak to říct, ještě je před desátou. Takže to je elegantní vykejvání s lidma. Mm-hmm. A toto všechno je připraveno na to, až se bude lámat chleba. Ano, takže přesně jsme u toho. Tady jsme viděli, co se může stát bez varování a něco podobného se může stát s jakýmkoliv jejich účtem, protože všechno to je jenom jejich. A jak jsi řekl ty správně, oni to můžou udělat takto vychceně, s prominutím. Ty sice dostaneš ty dlužní papíry nebo ty cenné papíry, ale ty jsou tě k ničemu, protože z nich stává dluh vůči ostatním bankám, kterým tato krachující banka dluží. No tak já tomu docela věřím, že toto je připravený, toto se opravdu stane. Dobře, děkuji tě moc, Petře, děkuji tě moc, to bylo docela dobré a my na to budeme samozřejmě reagovat s tím, jak v tom novém systému by to se takto stát v životě nemohlo. Díky moc, Petře, ahoj. Mějte se krásně, hezký večer, ahoj. Ahoj. Tak slyšeli jste to, pánové, to je docela zajímavá informace, že oni jsou schopni toto udělat. Věříš tomu, Juro, že to takto jsou schopni udělat? Já už věřím všemu. je to až nepochopitelné, že by to takto mohlo jít, ale oni opravdu z tebe jako zvěřitele udělají dlužníka naprosto jednoduchým tahem. Přesně jak to teď řekl. No, Pavle, jak myslíš, že je to s těma bytovejma družstvama těch spoluvlastníků, teda no, s SROčkama jako bytoví spoluvlastníci v bytových domech? Teď nikdo nic nevěděl a najednou se z nich stávají ručitelé vůči exekutorům. Jo? Dokonce. No. A kdo to takhle může způsobit, že se z těchto spoluvlastníků stávají? Jako to družstvo, nebo respektive to SROčko, si veme prostě nějakou půjčku?
No a tak tam to bylo nějak dávané i do souvislosti s tím, že vlastně jeden z těch spoluvlastníků se může dostat do problému a... Jo, je tak to. No. No, takže oni ostatní by za to měli ručit, jo, v okamžiku, když by nebyl schopen splácet, ano? Jo, a hlavně, že se dělali formy SRO, že? Ano, ano, ručené omezení. A sakra. najednou to funguje akorát. No, ale tak ono, i v této zemi si vem, že máš právnické osoby, SRO třeba, že akciovou společnost a tak dál, a ty, když se dostanou do problému, tak můžou jít do bankrotu a je tady nějaký konkurzní řízení, očistí se a v pohodě, že? A ti, kteří je vlastnili a tak dál, tak se to vůbec nedotýká. A máš podnikatele jako fyzické osoby, různí řemeslníky a tak dál, ten se dostane do problému a vlastně nemá žádný nárok, jak by se toho dluhu mohl jakoby časem zbavit a vyrovnat se jakoby ze společnosti a prostě neměl to jakoby na doživotí. Sice tady existuje i pro občany nějaký řízení jako insolvence, ale to není nárokový. Tam musí splnit řadu podmínek a ještě stejně záleží od soudce, jestli s tím bude souhlasit nebo nebude souhlasit. Tak co, je to diskriminace nějaká nebo co? Kde jsme jako? No. Jako velký korporace se očistí jedna, dvě, prostě na druhý den už o ničem neví a jedou si někde jinde a občan to má na to smrti a jeho děcka a tak dál. No, je vidět, že s tímto si běžní lidé vůbec hlavu nelámou a myslí si, že mají, když mají něco pojištěného, takže to skutečně dostanou nějak vyplacený, nějak rozumně, a ne v cenných, necenných papírách. To je neskutečná informace. Máš něco pojištěného. Máš něco pojištěného, jsi si jistý. Že se to na to vztahuje zrovna. Že běžný občan je natolik vzdělán, aby mohl naplňovat to, jak se vždycky tradovalo, že neznalost zákona neomlouvá. Ano. Jako kdo z běžného občana může znát veškerý zákony této země, když advokáti neznají veškerý zákony této země. Máš advokáty na rodinný právo, na obchodní právo, já nevím, na finanční právo, já nevím, na jaký právo. A jeden z trestního práva nepůjde dělat obchodní a z obchodního nepůjde dělat trestní, protože se v tom nevyzná. A občan by měl znát všechno, obsáhnout všechno, všechny vyhlášky a tak dál. Když to jsou desetitisíce všelijakých předpisů a všeho, co se nám každý rok tady jako prostě množí, kotí se to, jak já nevím, jak nějaký myší a kde si, co si prostě. Nemá to hlavu patu, hned jsou novelizace takový, hned zase novelizace takový, že tam to někomu vadí, tak se to změní, že to vadí většině, tak se s tím nedělá nic prostě a tak dál. No jak se v takové společnosti dá žít? Jak můžeš být v takové společnosti svobodný občan, když ty ani nevíš vlastně, že dneska něco děláš, ráno se probudíš, něco děláš do večera a ty vlastně za to můžeš být klidně postihnutý, aniž bys věděl, který zákon porušil. A to je právě tak ono, neznalost zákona neomlouvá, takže ty se musíš neustále v tom vzdělávat, jinak musíš dělat to, co tě oni řeknou. Ty nemáš reálnou šanci zákon obsáhnout. Tak, ty prostě jedeš intuitivně, jedeš podle nějakých svých své morální integrity, podle nějakého svého svědomí a problém je, že ten globální systém řízení nastavuje tu společnost tak, že ona je v rozporu s tím tvým integritou, jako tou morální a s tím tvým svědomím a ty s tím máš problém. Ano, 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 ano. Teď se to vystihl naprosto správně, tady se to úplně krásně ukazuje. A opravdu není teď není šance, co s tím udělat. Tak, výborně. My teda bychom mohli říci, co nebo jak by se to řešilo toto, jestli by vůbec by bylo potřeba něco takového řešit v tom novém systému, protože já si myslím, že tam ty zákony by se mohly značně teda zredukovat a že by se to omezilo na pár základních zákonů a bylo by to v pořádku. Jestli teda k tomu můžu ještě pokračovat v tom, co jsem řekl, nebo o čem jsem mluvil. Takže když vezmu ten současný systém, použiju slovo peníze, i když to není přesné, že když si vezmeme peníze, ten finanční systém, který víceméně dneska vychází z dolaru, tak když vezmeme ty potištěné papírky a vyražené peníze a zejména potom jakoby ty různá číslička na různých účtech, která existují, tak těchto takovýchto peněz je takové velké množství, že naprosto nemají žádné reálné krytí v nějaké, jakoby v nějaké užitné hodnotě, či v nějakém zboží a službách. Prostě tolik těch zboží služeb by se dalo nakoupit. To není.
může, a dneska to vypadá, že takovýchto peněz je v podstatě jakoby 99% zbytečných, že vlastně by na to, aby se zaplatili ty dostupné zboží a služby, tak by vlastně stačilo 1% takovýchto peněz, tedy té měny, ano, které je k dispozici. Čili jak má něco takového sloužit jako uchovatel hodnoty? Jakou hodnotu to uchovává teda, když to reálně vlastně skutečně jenom, když to nemá ani, jak se říká, cenu toho potištěného papíru, na kterým to je natištěný. Mm-hmm. Takže toto, pokud se bude toto chtít nějakým způsobem se zbavit tady jo, toho, těchto přebytečných peněz v vozovkách, tak každý nějakým způsobem bude tedy postižen při tom, jakoby o něco v uvozovkách přijde, že o nějaký ten zdánlivý majetek. A pravdou je, že asi lidé, kteří těch peněz mají více, tak teda budou postiženi v tomto ohledu více. Ti, kteří toho moc nemají, tak vlastně nemají moc celkem moc co přijít. Jakoby, nebo jakoby ten objem, o který přijdou, ale i tak, pro ně to může být samozřejmě špatné, nebo určitě minimálně to bude obrovský šok, ano, v té chvíli, pokud by k tomu mělo dojít. No a samozřejmě se snaží momentálně nějakým způsobem, toto je věc aktuální a řeší se na té mezinárodní úrovni a ty snahy jsou, aspoň se tak vypadá, že jsou tedy snahy, aby ty dopady byly co nejméně bolestné, teda no, pro nás běžné lidi. Ale podstatné je na tom to, že vlastně skutečně ty peníze dneska, jako ta měna jako má, slouží, jakoby má více funkcí a ta právě ta nejspornější je ten uchovatel hodnoty. Mm-hmm. Že to uchovává nějakou hodnotu. To je opravdu velice pomyslné, protože ať tak nebo tak, tohle nikdy nebyly plně schopny tyto peníze, takového tady tato měna, toto nikdy nebyla schopna naplnit. Ano, a není schopna. Z principu to není schopna naplnit. Vždycky jenom do určité míry, anebo jak to je dnes vůbec. Teda ano, díky tomu, co se na tom finančním trhu děje. A z pohledu toho, my vlastně, ono tady mimochodem padlo, že vlastně ten fakt, bychom klidně mohli fungovat i bez těch. Ano, jako bez těch potištěných papírků, ano, že vlastně ty peníze zase, takhle měna, že není, ano, když říkáš peníze, tak to není pravda, že peníze nejsou potřeba, ale peníze jako ekonomická kategorie toho zahrnují mnohem víc než ty potištěné papírky, ale říkám, od toho teď se odmysleme, v každém případě ta naše měna, ano, to je, kterou my vlastně nazýváme také korunou, a která vlastně tam vedle toho ještě existují ty nároky na peněžní plnění, tak ta neplní tu funkci uchovatele hodnoty. To je velice důležité, ano. Je to průběžné platidlo. Je to průběžné platidlo, čili funkce skutečně jenom slouží vlastně k zaplacení nějaké služby a nebo nějakého zboží, ale nepředpokládá se, že bychom si tady, čili jinými slovy, peníze dostaneme jednak, který pokud v rámci toho, jak to je, nějakým způsobem se k těm penězům dostaneme, je to postaveno to na nějaké měsíční příjmu. A předpokládá se víceméně, že tím pokryjeme ty svoje za ten měsíční příjem, pokryjeme ty svoje měsíční potřeby. Nepředpokládá, že tam budeme dělat nějakým způsobem extrémně šetřit tyhle ty zdroje. Ano? Mm-hmm. To zase ovšem také na druhou stranu neznamená, že bychom opravdu to takzvaně všechno spotřebovali, ty peníze. Zejména u lidí, kteří budou mít ty příjmy vyšší, tak se předpokládá, že část těch peněz vlastně budou z toho dnešního pohledu investovat, to znamená, že vlastně podpoří těmi penězi nějaké projekty, které oni považují za důležité. A jo, to může být cokoliv, jo, může to být, já nevím, městské kluziště, může to být, já nevím, kulturní dům, já nevím, může to být, já nevím, nová cesta, oprava, cokoliv. Ano, na cokoliv on bude moct přispět, což je dneska takové netypické, ano, s tím se vůbec takto nepočítá, že by takto lidé investovali a jakoby do věcí, které vlastně jsou tou veřejnou službou de facto. Ano. Ale tady ten systém to bude umožňovat. Právě proto a tam by, to by měl být vlastně, to by měl být ten kanál, kterým by se vlastně odtahovali jakoby od těch lidí ty peníze, které vlastně oni nepotřebují na pokrytí svých vlastních potřeb. Ano? Mm-hmm. Protože v každém případě jakoby předpokládám, že on si svoje potřeby pokryje. Jak říkám, nebude mít tam důvod šetřit ty peníze, to znamená skutečně, co potřebuje, to si na to pokryje. A pokud mu tady něco zbude, tak má možnost, jak jim teda dočasně si jednak ty peníze skutečně udělat jako odloženou spotřebu, jenom do určité míry. To zase, pokud to už jsme tady probírali, ano, že vlastně se tam vlastně po určité době vždycky, jakoby třeba máš tam vlastně ty peníze jsou de facto elektronické, takže budou na účtech a kdo tam bude mít přebytek těch NPP, tak vlastně budou jakoby staženy ty peníze. Ano, a bude tam nějaký limit maximální daný, jednak pro jednotlivce, jednak pro firmy. Čili já chci říct, že tady to, co se tady vlastně tomu systému povedlo, tak se vlastně povedlo jakoby
veškeré to myšlení těch lidí soustředit na vydělávání těch peněz. Tomu oni jakoby se realizují, v tom vidí nějaký obraz toho, jak oni jsou úspěšní, ano, a zase se tím nějakým způsobem dávají to na odiv. Čili já bych chtěl, aby tohleto, jakoby tuhletu funkci ty peníze ztratili, aby vlastně skutečně to byl jenom jakýsi prostředek, prostě, který jakoby, používám, ale nebyl bych na něho nějak extra bych řekl, fixovaný. Ano, to znamená, že potom, abych to nevnímal jako bůhví jakou křivdu, když například po tom roce tam dojde ke stažení těch přebytečných prostředků na těch účtech, abych to neviděl, že mě někdo okradl, abych to vnímal jenom, že vlastně jsou to peníze nebo jsou to prostředky, které vlastně já jsem nedokázal využít nějakým způsobem, tak proč bych je měl mít, ano? Proč by zbytečně tam měli jakoby na tom účtu zůstávat a zbytečně brzdit tu rotaci, ano, tu cirkulaci, protože tím vlastně já omezuju tu ekonomiku. To je právě to, že v podstatě ono to šetření, jak se vlastně nějakým způsobem, jak jsme všichni nabádáni k tomu, abychom šetřili, tak ono to je vlastně pro tu ekonomiku dost nezdravé, ano, vytváření takovýchto velkých rezerv, ano, v té měně. No to vidíme. A proto se to na oko se to jakoby teda propaguje, ale na druhou stranu samozřejmě se všemožně snaží ten systém, aby si ti lidé tyhle ty rezervy nevytvářeli. Ano, nebo aby teda neměli dostatek. Ale říkám, ale on to vlastně není špatně. Ano, ideální je právě, aby ty peníze, nebo ta měna, aby protékala tím systémem. A to je to, co chceme vlastně dosáhnout právě v rámci té ekonomické reformy. Mm-hmm. Čili průběžná ekonomika, aby byly průběžně vytvářeny zdroje a průběžně spotřebovávány. Aby se zbytečně nic jakoby neodkládalo, aby se nevytvářely zbytečné zásoby, zejména tedy věci, které podléhají zkáze, protože samozřejmě k čemu to je, když vytvoříme nějaké zásoby, nespotřebuje se to, pak se to zkazí a vyhodí. To je škoda práce, škoda zdrojů. Juro? No já bych tady doplnil jenom to, že vlastně tady všechno to, co o čem teďka hovořil Libor, tak se v reálné rovině promítne v tom, že v rámci toho nového systému se vlastně začne zkracovat postupně pracovní doba, a nebude daleko den, kdy potom se bude pracovat třeba jenom 6 hodin denně a třeba jenom 4 nebo 3 dny v týdnu. A vlastně člověk bude získávat stále více a více volného času sám pro sebe, pro ten svůj osobní rozvoj a tak dál. A bude na něm vlastně nějakým způsobem to bude nebo nebude dělat. Jo? Si bude to jeho vlastní rozhodnutí. Řekl bych ještě jednu důležitou věc, aby jsme rozuměli, že v rámci toho našeho systému, tím, že jde o průběžný systém, co se týká ekonomiky i co se týká voleb, tak vlastně vůbec se nepředpokládá, že bude existovat nějaký důchodový účet. To vůbec není potřeba. Prostě ty peníze se skrze důchodce, penzisty prostě budou dostávat do oběhu vlastně podle toho, kolik v dané době, v daném měsíci těch důchodců bude. Ano, prostě budou ze zákona stanoveny nároky, třeba, že každý penzista bude mít nárok minimálně na tu minimální mzdu, nebo 1,5násobek, nebo 2násobek minimální mzdy, to už stanoví společnost v rámci zákona, ale ten každý penzista to dostane, pokud dosáhne penzijního věku. Co se týká toho penzijního věku, tak je to zase v tom našem navrhovaném systému úplně jinak. Do penze se jde v 53 letech. To je základ. Pokud bude někdo zaměstnán třeba jako horník nebo v dalších zaměstnání, který je jakoby nebezpečný, co se týká zdraví a tak dále, tak tam budou ještě nějaký leta míň, jako dřívejší odchod do penze. A navíc ta společnost dává možnost každý 7. rok zůstat celý rok doma každému občanovi anebo věnovat se něčemu jinému. A pokud to využije v době teda praxe, což může využít zhruba 4x, tak potom ten odchod do penze se prodluží vždycky o ten rok, který on si v průběhu vybral dřív. To znamená, pokud vybere v průběhu té své praxe, než dosáhne 53 let, si to vybere 4x, tak by šel vlastně až od 57 let do důchodu. Jasně. No, to by bylo asi docela pěkné, protože neustálý zvyšování odchodu do důchodu je naprostý nesmysl, že jo? Protože to jde proti sobě. Je to totální fantasmagorie. Ano. Stejně to, jako je fantasmagorie
jako nabádání lidí, aby si šetřili na důchod. No z čeho si většina společnosti má našetřit na důchod? Jako kolik stovků měsíčně, že si bude odkládat, tak tam mu tam někdy po 40 letech něco bude mít nějaký význam, nebo co? Tak jako oni se úplně ty liberálové zbláznili a chvála Bohu za to, že i to globální řízení rozhodlo o tom, že liberalismus jako takový je odepsaný hnutí nebo ideologie a tak dál, což bylo zdůrazněné teďka před, myslím, měsícem měl Putin interview s, myslím, že to byl německý, německýma novinama, kde přímo několikrát prohlásil, je to i na videích, se to může každej najít na stránkách Kremlu nebo na YouTube, několikrát prohlásil, že liberalismus skončil, že menšina nemůže terorizovat většinu, jo? Že jejich myšlenky nejsou myšlenky rozvoje společnosti, ale degradace, zkázy a zmaru. To několikrát zdůraznil. Tím, že to zdůraznil a zveřejnil to globální, jako zveřejnili to globální noviny, to znamená, že toto je nastoupený nový kurz, který si všichni budou teďka muset jakoby uvědomit a buď se mu podřídí, nebo se mu nepodřídí. A navazovalo toto interview na návštěvu Putina u papeže a uvědomme si všichni, jaký dar od papeže dostal Putin. Putin dostal anděla mírotvorce. To nevím, ano. Kdy. Co to znamená? To znamená, že globální řízení řeklo, toto je muž, který je nedotknutelný. Jo? Mm-hmm. Rusko je země, která udržuje mír na zemi. To by si všichni ti hňupy, kterým se platí ze státního rozpočtu, který nás jakoby cenzurujou, který nás označují za Putiny Kremlu, teda agenty Kremlu, Putina a tak dál, měli sakramensky uvědomit a měli by si to uvědomit hlavně ti, kteří jim ty peníze z toho státního rozpočtu dávají. Mm-hmm. Jenomže ty jsou pod vlivem stále ale současného... Ty jsou pod vlivem nadnárodní elity americké, která je určená k vyřezání, k záhubě, protože toto rozhodl globální řízení. Globální řízení je nejvyšší a globální řízení si to dovede zařídit. No dobře, tak doufejme, že to bude bez problému, nebo respektive aspoň bez horkého problému, že to bude takhle jaksi tou studenou válkou, která samozřejmě dávno zuří. To víme dobře, že ta studená válka tady je a že to je vlastně, dal by se říct, třetí světová toto. To není nic jiného. Akorát, že se vede jinými prostředky, než to bylo dříve. Nicméně účinné jsou taktéž dost. Pavle, víš, jak se dá změnit velice rychle ideologie liberála? Nevím. A dát mu průměrný plat. No jo, ale... Nebo minimální plat, který nabízí v rámci dané společnosti. No. A hned bude myslet jinak. No, to je pravda, ale to by nesměli si to dávat sami sobě, že? To bychom to museli opravdu dávat my. Ale i kdyby dával on sám sobě 10 tisíc nebo 12 tisíc měsíčně a měl z toho vyžít, tak bude sakra přemýšlet jinak. Tak ale to on neudělá, když ty prostředky má, že? Tak si bude dávat víc. Jde o to, aby pro všechny platil stejný metr a to lze patrně jenom v tom novém systému. Ano. Právě proto ti říkám, že jediná tato podmínka může změnit názor nebo ideologii liberála. Protože ten ví všechno nejlíp, jak to mají dělat druzí, ale sám se chová úplně jinak. Tak to víme všichni, samozřejmě, pokud se nad tím zamyslíme, což je samozřejmě zakázáno myslet v dnešní době a pokud někdo začne myslet, tak dělají všechno pro to, aby přestal, jak vidíme tady na dnešním případu to zrušení toho účtu. No, takže nevím. V Rusku spočítali, že rozpad toho Sovětského svazu plus 90. leta za Jelcina způsobili národu větší škodu, mnohem větší škodu, než celá druhá světová válka. Tomu docela věřím. Akorát jde o to zase, kdo to počítal. Když to budou počítat na západě, tak jim to vyjde úplně jinak, přestože matematika je jenom jedna. Jak je to možné? No tak záleží, kdo má jaký ekonomický algoritmy, co zahrnuje do hrubého domácího produktu a podobně, že? No tak, to je právě ono. Dobře. Libore, chceš ještě něco k tomu? Momentálně nemám k tomu co dodat. Momentálně nemáš co k tomu říci. Takže teď jsme si ukázali nebo řekli, že v případě, že by se přešlo na tento nový systém, takže bychom se
nemuseli bát takovýchto záležitostí, jako se stalo dneska nám, to znamená, že jenom zrušili ten účet. Já to musím stále opakovat, aby to ty lidi si uvědomili, že tam vlastně by se nepoužívaly svým způsobem peníze jako takové, ale pouze ty NPPčka, že jo? Jak se to jmenuje? Nárok na peněžní plnění. Ano, a tam skutečně ano. Ten nárok je daný, ten by nikdo nemohl zrušit. To je pro všechny stejný. A není to v rukou nějaké soukromé firmy, toto rozhodnutí, jako v tomto případě, koukám, kde si můžou zrušit, jak chtí, cokoliv. Ale je to v rukou nás všech. Čili není možné, a ani by to nemělo smysl nějaký tento účet nějakým způsobem zrušit, nebo mělo by to nějaký smysl? Co kdyby přesto se to stalo a někdo to NVPčko, ten tvůj účet jakoby nějakým způsobem vymazal, nebo omylem, nebo to, máš i tak toto domyšlený, Juro, co by se stalo potom? No já tady konkrétně tady o tomto příkladu jsem moc nepřemýšlel, protože nevidím důvod, proč by měl v rámci toho nového systému vůbec někdo jakoby vymazávat účet někomu jinému, jakože by to udělal třeba nějaký hacker nebo něco takového, tak to nevím, protože dneska jsou zabezpečeny systémy tak, že pro hackery je to prakticky nedostupná věc, i když tvrdí se v novinách, jakože hacker hacknul tam, já nevím, CIA, já nevím koho všeho, ale ve skutečnosti se nakonec ukáže, že vždycky tam byla spolupráce nějaké vnitřní osoby, jo, že to nebylo čistě útok, jako že by se tam dostal někdo čistě zvenku, bez spolupráce s někým. Takže ono je to zase, jsou to účelové informace a zase ty informace utíkají na základě zájmu někoho, kdo je víš, jako v té řídící struktuře víš a má zájem na tom, aby se to prezentovalo nějakým způsobem. Jo. Já bych rád vysvětlil, že vlastně v rámci toho našeho nového systému vůbec banky existovat nebudou. Bude existovat jenom jedno zúčtovací centrum, který my jsme nazvali teda jako státní obchodní banka. Je to prostě jakoby centrum, kde má každý občan svůj účet, přes který účet on si všechny ty své transakce provádí a společnost, nebo jako teda ten stát, mu na ten jeho účet všechny nárokové platby zase posílá. A potom už, jak on si je využije nebo nevyužije, je to jeho věc. Zároveň tady na tomto účtu dochází jednou za rok ke zdanění firem a nebo třeba podnikatelů a tak dál, čili nikdo nedělá žádný hlášení, nikdo nedělá žádný výpočty a tak dál, prostě ten účet, ten systém toho zúčtovacího centra, to podle algoritmu nastaveného podle zákona státu, si to prostě sám spočítá, sám si to jakoby strhne, dá informaci tomu člověkovi, že taková byla daň, proto tam má třeba míň a míň. Když tam má někdo nějaký nadlimitní zůstatky v určité době, který podléhají strhnutí, tak je společnost zase strhne a dá informaci tomu člověkovi, proč a co to bylo udělané. Chci zdůraznit, že i když jsou tam nastaveny na těch osobních nebo firemních účtech různé limity, které když se přesáhnou, tak můžou být ty přebyteční peníze strhnuty, tak jak to říká Libor, tak chci upozornit, že oni jsou strhnuty pouze v tom případě, že ten jedinec nebo firma je nevyužili. Oni je můžou využít jakýmkoliv způsobem, můžou si něco koupit, aby tam nebyli, můžou si investovat do třeba nějakých cenných papírů, můžou si investovat, já nevím, do nějakého projektu s někým jiným a tak dále. Prostě můžou je jakkoliv využít. Nikdo je nemůže v tom, jak to využijí, omezit. Ale pokud nechcou a nepotřebují je, nechají je tam, tak jsou srozuměni s tím, že společnost ten přebytek veme a využije v rámci společnosti jiným způsobem. A jo, takhle, aby si to rozumělo. Úplně maximálně jednoduchý. Tak přesně já tak. Bych tam jenom ještě k tomu udělal poznámku, to je tady celkem, bych řekl, běžná námitka. No jo, ale já si chci na něco našetřit. Ano. No, já tam ty potřebuji na něco našetřit. To je vlastně taková, tam bych řekl, to je nejzásadnější změna, protože si je třeba uvědomit, že ten systém je postaven jinak a předpokládá, že když chcete si, dejme tomu nějakou vilu nebo něco, kde skutečně byste na to normálně v tomto systému šetřit museli, tak tady nemusíte, protože dostanete bezúročný úvěr. A potom jakoby, byste si vlastně odkládali 30 let a pak byste za 30 let koupili, tak úplně stejně budete v vozovkách jako odkládat, akorát tím, že si to koupíte hned, když to řeknu. Tak. Já říkám tady v tom novém systému vlastně každý má nastřádáno tolik, kolik potřebuje, že už dopředu, aniž by šetřil. Protože zase na druhou stranu, proč se dnes střádá?
No je to proto, aby si člověk nemusel brát úvěr z úroky, že jo? Takže jinak by nemělo smysl si střádat. Ale to je úplně jinak. Jo. To je jinak. To je, ta psychologie nucení lidí ke spoření třeba i na důchod a tak dál, je v něčem jiným. Ano. Ta je v tom, že čím víc lidi si budou odkládat, tím víc si na ty potřeby, které budou chtít si plnit, budou nakonec půjčovat. A čím víc si budou půjčovat, tím víc budou platit úroků. Tak jistě, z psychologického hlediska, jestliže tě ten systém donutí odkládat si, já nevím, třeba tisícovku měsíčně na důchod, tak ty tu tisícovku nebudeš mít dispozici a budeš mít strach, aby si ju vůbec na ten důchod ukládal a tak dál, ale teďka se ti pokazí pračka. Jo? No tak ty si půjdeš půjčit, protože jiný způsob, jak to vyřešit, nemáš. Prostě. Ale to je neskutečná pitomost, že tohleto ty, že prostě to běžný lidi netrkne tohleto. Ono opravdu je zajímavý, že si půjčujou lidi, kteří mají velký majetky někde a půjčujou si. Oni vlastně ani tím, kteří ty majetky nemají, tak nepůjčí. Oni půjčí těmto lidem, tím přímo ty půjčky nutí. Přece si nebudeš ze svého nastřádaného odebírat, to my tě půjčíme. Jo? Protože to může výhodně investovat. To je neskutečný nesmysl tohleto všechno. Fakt to je na hlavu už toto. Ale tak je to prostě hra, ona se takhle hraje, takhle to pravidla někdo stanovil, no a my buď tu hru chceme hrát, nebo nechceme. Ano, no a my jsme se rozhodli, že teď nám nezbývá nic jiného, než jí hrát, ale chceme změnit, chceme to jinak, že? Ale pochopitelně ti, kdo tady na této hře vydělávají, tak těm se to líbit pochopitelně nebude. To je jasné. Jasně. Navíc možná by, jestli nás poslouchá někdo, kdo podniká, tak by mohlo to být pro něj zajímavé, že tady tento systém, který navrhujeme, nevychází jakoby z předpokladu, že podnikatel a zaměstnanec budou v antagonistických nebo v nějakých protichudných vztazích, ale naopak, že dokážou vytvořit jakoby takovou symbiózu spolupráce, nejenom mezi lidima, ale i mezi právě tím podnikatelem a zaměstnancem, protože podnikatel v rámci toho nového systému nebude zase tím systémem buzerován, tak jak je tomu dnes. Já už jsem říkal, nebude se platit žádný DPH, nebudou se platit žádný odvody z mest. Zaměstnanec může ukončit pracovní poměr okamžitě, zaměstnavatel může ukončit pracovní poměr okamžitě. Přitom ten člověk, který o tu práci v ten moment přijde, nezůstává bezprizorný, nezůstává nezaopatřený, protože jde na obecní úřad svůj příslušný, tam se zaregistruje a vlastně v rámci toho s tím obecním úřadem spolupracuje na pracích vlastně v rámci toho okrsku nebo toho území toho obecního úřadu, dostává ten plat dál celý 3 měsíce, než si najde pokud si hledá novou práci, lépe placenou. Pokud nenajde, tak potom přechází jakoby do stavu práce na obci, ale má jenom minimální mzdu. Jo, čili je tam je zabezpečený, ale na druhé straně se mu dává ještě možnost a i motivace, aby si hledal novou práci někde jinde a tak dále. Jako jo. Čili podnikatel na jedné straně nemusí se starat o to, jak se ten jeho zaměstnanec, který ho dneska nepotřebuje, bude mít, jestli přežije, nepřežije. Na druhé straně ta společnost se o to postará. Jo. Na druhé straně zase zaměstnanec nemusí snášet nějaký panovačný, když to tak vezmu v uvozovkách, a arrogantní chování nějakého zaměstnavatele, jenom proto, že potřebuje peníze, aby přežil. Jo? Čili už tady tyto vztahy, jako ty sociální, se začínají vyčišťovat v rámci toho našeho nového systému a je to úplně něco diametrálně odlišného od toho stávajícího systému, kdy naopak se právě ty sociální vztahy na těch pracovištích čím dál víc zhoršujou. Lidi požírají s prominutím prášky na psychiku a tak dále, aby vůbec mohli do zaměstnání jít, aby tam to arrogantní chování těch idiotů, který chodil na ta školení, jako byli vůbec schopni snést a podobně. Pracuje se ve stresu, pracuje se v nedůstojných podmínkách, vlastně vzájemných vztahů lidí a tak dále, tak to v tom našem systému vůbec není možný, protože nikdo to nemusí snášet a nemusí to připustit. Libore, ještě něco? Libore, jsi tam? Už se slyšíme se. jo, ty jsi měl vyplý mikrofon snad, ne? Ano, já vždycky radši, takže se omlouvám. Ale chci jenom říct tolik, že už jsem se setkal s argumentem, ale když takhle budou jakoby si moc ti lidé takhle jakoby by řekl vybírat, tak kdo potom bude dělat ty práce, kterou nikdo nechce dělat? Jako jak je teda potom donutit? Že? Jak je přinutit tady k té práci?
Tak chtěl bych říct jednak, že většinou práci, kterou nikdo nechce dělat, je, bych řekl, natolik ubíjející a monotónní práce, která se dá automatizovat. To je jedna věc. Já ale jenom řeknu, to nejdůležitější, jestli ano. ještě můžu, je to, že úplně stejná argumentace byla při rušení otroctví. Když se zruší otroctví, kdo potom bude dělat tu práci, kterou nikdo nechce dělat? Další věc je zřejmá v práce v zemědělství. Kolik lidí před 50 lety dělalo zemědělství a kolik dělá dnes? Ano, a kdo tam chtěl dělat v tom zemědělství, taky tam moc lidí nebylo. Dneska to je opravdu možná, já nevím, 2%, dřív tam dělalo možná před 50, před 100 lety tam dělalo 80% zemědělství. Dnes tak 2% lidí. A stále se to jaksi robotizuje a mechanizuje tak, že za chvilku to skoro budou dělat jenom sami robotí. To je jenom takový příklad. Takových je samozřejmě víc a víc příkladů. Takže nebojte. S tím by asi problém vůbec nebyl. A tady toto je taky důvod, proč v tom našem novém systému je navržen dřívější odchod do penze a zkracování pracovní doby. Jo, protože nedá se zastavit prostě ten pokrok, co se týká automatizace. Jo, lidi, kteří by dělali takovou tu monotónní manuální práci, bude potřeba čím dál méně, čili bude kladený velký důraz na skutečný vzdělávací systém, na skutečný vzdělávání, aby jsme měli tvůrce, chytrý lidi a podobně. Jo, a ne jenom nějakou biorobotickou masu, kterou potřebují dneska. Ale zase mnoho lidí může argumentovat v současné době pod vlivem současného systému, se řeknou, a kdo potom ty výrobky všechny a tu práci teda udělá a za co, dit přece to není možný, dit, jak by to potom fungovalo, jo? Když se odchází do důchodu takhle dřív. Dit přece dneska se snažíme tomu čelit tak, že jdeme, že vláda vyhlašuje, že se do důchodu půjde déle. To je snad řešení, pomalu ti řeknou. Ale protože to není vůbec žádné řešení, to jsou prostě fantasmagorie, které jsou narýsované na nějakým papíru na stole a potom, když se na ty čmáranice a výpočty podíváš a zamyslíš, tak to všechno můžeš poškrtat a toho dotyčného, který s tím přišel, tak prostě poslat do první třídy základní školy, aby neoblboval lidi. Pozor, ale ten na to vymyšlený fantasmagorie. Pozor, ale ten na to má. To vůbec nemá s tím, co oni tvrdí společného. Tam jde jenom o to, aby oni nemuseli vyplácet dlouho nějaký důchod, protože v tom důchodovém systému po těch 40 letech nebo co, ty peníze nemůžou být. Za prvé kvůli inflaci se to všechno mění a nestíhají to dohnat. A za druhý mění se podmínky ve světě. A nikdo nemůže říct dneska, co bude za 10 let, za 20 let a na to za 30 let. A ještě tím spíš, když u nás neexistuje žádná dlouhodobá perspektiva a idea rozvoje společnosti a všechno se v průběhu 4 let mění. Juro, ale pozor na to. Ten dotyčný, který s tím přijde, ten dotyčný, který s tím přijde, má na to papír, ten má na to diplom, ten má na to profesuru kolikrát. Neblbně, teď přece to nemůže být žádný blbec. Chápeš to? Já netvrdím, že je to blbec, ale ku podivu, život se ubírá kolikrát úplně jinými cestami. No, jedna věc jsou ekonomické teorie a druhá je potom praktický život, bohužel. A tady se to zrovna dost silně rozchází u těch teorií. Což právě velmi, velmi zajímavý, jak dneska se dává důraz právě na to vzdělání, na ty diplomy a podobně a nekouká se na ten prach obyčejný selský rozum spojený s matematikou. Ano, na to se vůbec nekouká. Já to fakt vůbec nechápu. Já když vidím dneska ty genderový odborníky, co tam říkají v té televizi, takový kraviny, čím se zabývají, tak to člověk jenom a jenom žasne. Řekni mi, co by s takovými lidmi, který teď se takto derou prostě nahoru, díky tomu, že jsou úplně mimo, protože ten systém je zvrácený, kdyby se ten systém napravil a oni by byli v tom systému najednou mimo, v současném jsou in, protože systém je zvrácený, tak zvrácený jsou in, jo, rozumíš tomu, co s tím koresponduje. Co s těma lidma, kterých je čím dál tím víc? Co s těma lidma? Tady nikdo z nás nemůže za nikoho
řešit, co bude dělat, nemůžeme mu přikazovat, co bude, co nebude dělat a tak dál. My můžeme vytvořit maximálně systém, který, nebo prostředí, který bude mít daný stejný podmínky pro všechny, ale každý v rámci těch podmínek se musí sám rozhodnout, co bude dělat. Ale my můžeme předpokládat to, že systém jako ekonomický se samozřejmě změní a rapidně se změní v tom novém systému, jo? Že lidé, když budou chodit dřív do důchodu, ale budou mít dostatek finančních prostředků na to, aby mohli žít a rozvíjet se a tak dál, mohli cestovat, tak znamená, že vzroste potřeba zabezpečení cestovního ruchu. Lidé budou jezdit třeba po republice, budou jezdit ven, budou vznikat cestovní kanceláře, bude potřeba zabezpečení kolem toho dělat, budou vznikat nový třeba turistický chaty, nový hotely v horách, lidé tam budou chodit na tury, budou potřebovat jíst a tak dál. Toto všechno musí někdo vytvořit, někdo z těch lidí, kteří dneska dělají takovou tu idiotskou práci, na kterou my nadáváme zrovna teďka, se nedá říct, že ty lidi by nebyli inteligentní. Oni jsou inteligentní, možná strašně moc inteligentní, ale oni si v těch nových podmínkách najdou tu svou cestu, kdy budou tvořit něco, budou sami spokojení, že tvoří něco perfektního, co dává užitek i těm ostatním, kteří to využívají a tak dále. Bude to všeobecně ke všeobecné spokojenosti. Nebudou muset odrbávat lidi, nebudou muset ponižovat lidi, ale naopak budou pomáhat, aby se rozvíjeli a oni sami se budou rozvíjet. To klidně je možný. Spousta lidí umí jazyky, budou se věnovat třeba spolupráci s vědeckýma institucema, s různýma výzkumnými ústavama a tak dále, že budou zhánět informace po světě, budou překládat z různých knížek ty informace, aby ty vědci měli nějaký zázemí kolem sebe a nějaký ten aparát, který jim bude dělat podklady, bude jim zpracovat různé věci, aby oni se, ty lidi, kteří můžou něco vybádat, mají na to buňky, mají na to mozek, tak aby mohli bádat a aby se nevěnovali balastu a nestráceli čas s promítím s kravinama, který je donučuje dneska dělat systém jenom proto, aby náhodou nepoužili nějakou větu, kterou před 50 rokama už někde někdo napsal. Mm-hmm. Jo? Jasně. Libore? No, já jsem jenom chtěl ještě říct i k tomu, jak, že on je ten systém skutečně jakoby plný rozporů. Já jsem na jednu stranu, možná si budu trošku protiřečit, protože jsem říkal, že je vlastně nevhodné pro ten systém, aby se tam spořili ty zdroje. Ale to se týká právě těch, bych řekl, peníze, které mají hodnotu. Když to tady v tomhletom systému, jak jsme si řekli, vlastně celá řada těch peněz je vlastně jakoby virtuálních, je vlastně v luftě, není vlastně, nemají reálné krytí, nedá se za nic koupit. A proto je třeba také vymýšlet zase systémy, které opravdu ty lidi k tomu spoření nutí. A právě ten penzijní systém, to je klasický případ tady tohoto, jo? To vlastní spoření na důchod. Protože tím vlastně odtahují tady tyhle ty peníze. Jo, či tím jakoby vlastně tady tohle to potom není tolik vidět, když se ty peníze jakoby nebudou uplatnit přímo na tom trhu, se nebudou uplatňovat a takhle se ulejou někdo do nějakého penzijního fondu, tak tam vlastně postupně jak tak nebo tak oni stejně ztratí na ceně tam, že jo, ale vlastně nějaký vyhníjou tam, že, čili to je jeden z důvodů, proč vlastně tyhle ty systémy vznikají, takže je to samozřejmě kolem toho, je ta omáčka ekonomická, takže ono, i ten profesor vůzovka ekonomiky, on to nemusí být nějaký jakoby hlupák, ale nicméně prostě je tady tohletou ideologií tak zblbnul, jakoby zmanipulovaný, že třeba lidi tomu oni skutečně i věří tomu, co říkají. No? Ale přitom říkám, oni sami o sobě, to nemusí být lidé neinteligentní, to v žádném případě ne. Mm-hmm. No, ještě co chceš rok tomu? Ne, že tady má pravdu Libor, jako jo, s tím, že prostě i ta, jak jsi říkal, že má na to papír a tak dál, tak vem si, že prostě tady je mezi těma lidma v rámci té dané profese je nějaká, já nevím, hierarchie, kterou oni uznávají, jsou tady nějací lidi, kteří mají Nobelovu cenu, třeba za ekonomii a tak dál, prostě, a oni se nezabývají tím, kdo je vlastně navrhl, kdo rozhodl o té prémii a tak dál. Oni vůbec se nemusí uvažovat o tom pozadí, že to třeba dostal někdo za něco, co bylo potřeba, aby se otevřel nějaký okno Overtona, kam se ti ostatní všichni budou hrnout, bez ohledu na to, že se nakonec ukáže, že v tom, jak se rozdělí, jak se pěkně jedou dopředu a tak dál, tak najednou je před něma taková pěkná betonová zeď, o kterou si rozbijou čumáky všichni, ale to bude až po x letech, až už se to bude dát jakoby zveřejnit, že to byla chyba a že se půjde někudy jinudy. Ale kolik milionů lidí za tu dobu muselo změnit svoje životy, svoje, já nevím, chování k dětem, jako výchovu dětí, materiální zabezpečení a tak dále, to už nikdo potom nepočítá. Jo? Mm-hmm. No,
Je to síla. Tady je třeba ještě zmínit, ale jestli jsme to zmiňovali, protože já tu řeším ještě tak trochu jiné věci. Tady odepisuju lidem, kteří se tady podivují nad tím, že se nemohou dostat do archivu, no, tak kdybyste poslouchali živě, tak víte, že se tady o tom bavíme během celého pořadu, že ten účet byl YouTubem nebo Googlem vlastně zrušen, ten náš, no, musíme udělat nějaké opatření. Zítra o tom by měl být taktéž pořad s panem VK, takže vy, kdo posloucháte, pan VK by se tomu měl věnovat. On předtím již varoval dávno, já jsem to taky předpokládal, no, takže asi tak. Zpátky k tomu systému. My jsme se ještě možná vůbec nezmínili a mnoho lidem bude asi tak trochu na hlavu, taky když řekneme, že vlastně v tom systému reformy společnosti nemá smysl sestavovat státní rozpočet. Dneska je to nejdůležitější zákon. Nejdůležitější zákon, kvůli kterému padají ty vlády kolikrát. A my tady drze řekneme, že státní rozpočet nemá smysl, čili nebude se vůbec sestavovat. Krista pána, nad čím by se ty budoucí vlády potom hádaly? Když najednou by se řeklo, ale tak se třeba dělejte si, co chcete. Tak řekni k tomu něco, no. Juro, prosím tě. No, je to z toho důvodu, že celý ten systém, co se týká ekonomiky, je průběžný. Jo, to má, nemá začátek, není konec. Je to jako lidský život. Prostě někde začal a vyvíjí se. Ano, prostě postupuje tak, jak prostě ten život pokračuje. To znamená, že aby vůbec se něco tvořilo v rámci té společnosti, tak o tom nerozhoduje vláda jenom jako sama. Jo? Ale rozhodují si lidé na obcích, na krajích, potom teprve na národní úrovni a tak dál. S tím, že se vytvoří určitý programy, co kde se bude dělat. Třeba na obci si řeknou, že si postaví bazén nebo kulturní dům, příklad. Jo. Na kraji si řeknou, že postaví novou nemocnici a tak dál. Celorepubliková úroveň bude být na zřeteli třeba rozšiřování infrastruktury celé společnosti, jo, protože ví, že potřebujeme se napojit třeba tam na Polsko, tam na Rakousko, já nevím co. Prostě tak toto musí být nějaká z našeho pohledu globální úroveň, jako by ta národní, musí být zastřešena tou vládou, že, tak tam se ty projekty udělají, všechny tyto projekty se dostanou na úřad výběrového řízení a teprve tam se začne ta skutečná realizace, protože konkrétní subjekty, které to budou realizovat, tam budou soutěžit o to, aby to mohli realizovat, teprve tam se zjistí, jaká konkrétní cena bude, protože ta se vysoutěží v rámci té veřejné soutěže a vysoutěží se v ten daný den, který je určený, že se otevřou obálky, to znamená, žádný ovlivňování není možný a otevírají se v určitou hodinu před notářem a může v tu hodinu je tam teprve každý ten subjekt donést, aby měl jistotu, že to ovlivňovaný nebude. A teprve podle toho výběrového řízení, až už se bude znát teda ta cena, tak z té státní obchodní banky, z toho zúčtovacího centra se podle těch uzavřených smluv, které budou potom s dodavatelama jednotlivých technologií, technického vybavení, surovin, materiálu a tak dál, tak se budou uvolňovat postupně ty NPP, ty nároky na peněžní plnění prostřednictvím toho investora do oběhu a bude se to takhle prostě jakoby dělat. Teďka si vemme, že i ta vláda vlastně bude dělaná průběžným způsobem. To nebude zvolená vláda na 4 roky a tak dál. Prostě dneska se zvolí vláda taková, většina společnosti bude řízena formou správních rád, jako určitých těch fondů, třeba fond bydlení, fond infrastruktury a tak dále, jak to máme popsáno v našem systému, takže ministerstva jako taková existovat vlastně nebudou a na úrovni jakoby vlády, co s předsedou vlády budou spolupracovat, tak to byl vlastně ministerstvo financí, ministerstvo vnitra, ministerstvo obrany a jinak všechno budou vlastně fondy, do kterých ty představitelé hlavní budou zase jmenovat lidi v rámci toho výběrového řízení průběžného volebního systému z navržených kandidátů, který odpovídají podmínkám. To znamená, že třeba funkci ředitele správní rady nějakého fondu infrastruktury, který má na starosti rozvoj veškeré infrastruktury v rámci celé společnosti, v rámci návaznosti na kraje a v rámci návaznosti na obce, nemůže dělat s prominutím, když to řeknu, člověk, který nemá ani střední školu, alebo nemá odpovídající vysokou školu a nemá ani životní zkušenosti, takovou tu školu života, aby mohl tam o něčem řídit a rozhodovat. Jo, aby jsme si rozuměli, tak jak je to dneska. Prostě tak lidi, kteří odpovídají, mají odpovídající
kvalifikaci na určitou úroveň řízení, ty budou zařazováni automaticky do takových těch zásobníků kandidátů na různé funkce a všichni ostatní občané můžou z těch kandidátů vybírat a volit a dávat jim svůj hlas. Kdo dostane určitý počet hlasů, získává tu funkci a drží si ji do té doby, než mu ten počet hlasů prostě klesne s tím, že lidi třeba nebudou spokojeni s výkonem té funkce a budou mu ty hlasy odebírat a dávat někomu jinému. Pokud dostane někdo jiný odpovídající počet hlasů k té funkci, střídá se. A je jedno, jestli to bude za měsíc, nebo to bude za 10 let. Jasně. Libore, můžeš k tomu něco? No já si myslím, že tady i v tomhle tom, že to vlastně víceméně bylo vyčerpávající. To už jsi tak trochu narazil na ten nový průběžný volební systém. Ano, že? Na průběžný volební systém. Čili ano. Snad jenom k tomuto upřesnění, tedy si uvědomit, že vlastně tam nebudou žádné nákladné volby, tak jak to probíhá teď jednou za 4 roky. Čili tam vypadá, že je průběžný, tak se vlastně dá kdykoliv cokoliv změnit. To znamená, teď, když člověk zvolí špatně, tak už nemá možnost opravit, když to v rámci průběžného volebního systému bude moci změnit kdykoliv. Ano. Co tam zaznělo, že tedy nebude takhle. Ti kandidáti budou fungovat vlastně tak do toho systému, že vlastně vstoupit tam bude moci opravdu kdokoliv do toho systému. Ano, vlastně my nebudeme vlastně nějakým způsobem hodnotit, aby to nevypadalo zase, že a priori bude někdo vyřazen nebo nevyřazen, ale lidé by si správně měli jako sami rozhodnout, nakolik je ten člověk schopný nebo neschopný. Jde tam o to, že vlastně to je v několika fázích to probíhá a ten systém, pokud se přihlásí, tak si opravdu musí být víceméně jistý tím, že tu podporu lidí dostane, protože tam se vyžaduje, když se přihlásí do toho systému jako kandidát, tak se vyžaduje, aby do určité doby určitou podporu získal. A pokud ji nezíská, tak potom vlastně z toho vypadává, ale potom má na určitou dobu stop. Dejme tomu, že potom střelím, jako to zase je ten, se dá modifikovat ten systém a parametrizovat, ale dejme tomu, že se řekne, že potom má 3 roky stop a 3 roky do toho systému nemůže vstoupit, nebo 5 let nemůže do toho systému vstoupit a znova se přihlásit jako kandidát. Čili ten člověk sám by si měl, už tohle by měla být taková věc, kdy on by si měl sám velice dobře zvážit, jestli se jako kandidát, jestli na to opravdu má a tu podporu získá, aby jako kandidát do toho systému vstoupil. To bych chtělo samozřejmě naprosto předělat a já si myslím, že to by mohl být začátek chtít změnit celý systém finanční po politicích asi není možné, protože oni to prostě nejsou schopni udělat a ani by to neudělali, protože jim to vyhovuje. Ale chtít po nich celkem logického důvodu, aby změnili volební systém právě na ten průběžný volební systém, to by snad bylo mnohem reálnější. Co myslíte, panové? Já si myslím, že v dnešním systému to reálné není. Jo? Prostě no. Zavedení tady toho našeho systému, to je možný v nějaké zlomové době, anebo po hodně mnoha letech jakoby zrání společnosti. Ale ty politici, kteří jsou dneska u vesla, tak ty to v žádném případě sami neudělají. Proto říkám, chtít po nich změnit volební systém na ten průběžný. Kde by to se... No ne, neudělají to. Neudělají to, protože, je, že si řežou větev s sebou, že? No jasně. Přišli by o koryta. Přišli by všichni o koryta, samozřejmě. Ale kdyby lidi prostě byli trochu na výši a uvažovali o tom, takže nejde vlastně o nic. Ti, kteří pořád říkají, že volbama lze něco změnit, já říkám, že ne, tak ano, průběžnýma volbami skutečně něco změnit šlo. Jde o to, ano. Aby to mnoho lidí nebo určitý množství lidí chápalo a zařídili se podle toho. Myslíte si to samé a v tom případě, jestli si to myslíte, jak to udělat nějak elegantně? Já si myslím, jestli můžu, myslím si, že udělat to lze tak, že některý z těch politických subjektů, který by převzal, chtěl realizovat tady ten náš systém a šel s ním skutečně na veřejnost, jako seznamoval s ním lidi a tak dále, takže by postupně tu velkou podporu mohl získat, aby získala i dostatečnou moc potom přes parlament a něco se mohlo změnit. Ale mohlo by to oslovit i tu takzvanou tu mlčící možná většinu dneska, která ani těm volbám nechodí nakonec, nebo jim je to úplně jedno, protože vidí sami reálně, že nic ovlivnit nemůžou v tom stávajícím systému, tak třeba by zrovna přišli a pomohli tu myšlenku podpořit, aby se fakt něco mohlo změnit. Jo, to všechno jako možný je, ale
jako nejsem naivní, abych si myslel, že z těch politických subjektů, které dneska tady jsou, anebo jsou ve poslanecké sněmovně, že by někdo z nich měl zájem tady toto dělat. No a ani já ta se... ČSSD, ani ta ČSSD, která je prostě nad propastí totální a příští... Stejně to neudělá. ...volbách už to, tak stejně to neudělá, protože... I kdyby to byla šance pro obyčejný členy, tak to vedení to nikdy neudělá. Ale proč? Oni jsou odválu tím pádem. Ale takhle oni, mají tak jistou šanci, opálu, že ne. Tak půjdou kandidovat do Evropy, nebo půjdou do jiné strany, někam jinam, a tam třeba získají nějakou šanci, že třeba nějaký místo dostanou, nebo někde ve státním aparátě, protože teď se všichni znají a tak dál, tak co si budeme namlouvat? Jako? Já taky neříkám, že by to bylo pomocí politických stran, tomu taky moc nevěřím, ale je, co byste mohli dělat běžní občané, voliči, jak je donutit, aby toto začali dělat? Šlo by to tím, třeba já jsem měl tu kacířskou myšlenku, prostě nejít k volbám. Prostě nejít k volbám, a to protože... to ti nepomůže. No. To ti nepomůže, protože když nejdeš k volbám, nebo ten, kdo nejde k volbám, tak stejnak se to přepočítává. Tak stejně se započítává nějak a rozděluje ty hlasy, že? Takže vlastně oni jakoby nepropadnou. Nebo nic tím nevyřeší. Maximálně se tím, pokud bude nízká volební účast, tak se tím říká, že ten systém, který byl zvolený, nebo ta vláda je málo legitimní. Jako, ano, jo, to, ano, je to je všechno. Vlád, to je všechno, ano. To je všechno. Ale říkalo... jinak ona vládne, jinak ona rozhoduje, prostě legálně rozhoduje o našich životech, reálně nás zavazuje vůči zahraniční, reálně nám utahuje dál o prátku ještě o další pár řádek a tak dále, nebo tam dál pár dírek a tak dále. Jo, bez ohledu na to, že je volilo málo lidí. To je problém. Problém je ten, aby, jak se říká lidově, lidi vstali od televize, prostě vypli ten krám, přestali chlastat pivo, začali si dívat kolem sebe, jestli chcou něco změnit nebo nechcou něco změnit a založili si svůj vlastní subjekt, který to dovede tu realizaci do konce. Ale pokud se budou spolíhat na někoho, na toho, kdo tam dneska je a kdo jim ty zákony tvoří, no tak a čekají. Odevzdat hlas, ano, ono se to říká velice pěkně. Já odevzdám hlas a tím pádem jsem po zbytek volebního období němý a nemůžu to vůbec kecat. Odevzdám svůj hlas někomu jinému. Já jsem měl na mysli, ne pomocí politiků samozřejmě, ale že by prostě teda šli k volbám, ale ono totiž je rozdíl nejít k volbám a nedá tam ten hlas, ten se potom přepočítává, ale když tam přijdeš a dáš tam neplatný hlas, tak ten bohužel prej s tím nemohou dělat nic. No to nevím, já jsem to takhle... Jako je to prej velký rozdíl, ano, je to prej velký rozdíl. Nestudoval jsem to takhle, ale my nechceme žádnou revoluci, ta nemá smysl, ta nikdy nic nepřinesla dobrýho nikomu, ale jako jediná šance podle dnešní ústavy je formou boje politických jako stran. To znamená, že pokud si občané vytvoří svůj politický subjekt, který tady toto bude mít náplní a půjde se zatím prostě a po nějaké době se to může klidně podařit zrealizovat, uzákonit tak, že získá podstatnou většinu, aby vůbec s tím bylo co reálně dělat na té v rámci systému, tak toto možnost je, ale to předpokládá, že skutečně lidi začnou sami pro sebe chtít něco udělat a nejenom pro sebe, ale i pro svý děcka. Ale budou taktéž vědět, co mají udělat, protože oni neví, oni si myslí, že nejde nic udělat, že nejde nic změnit, že jedině pomocí těch politických stran, který zvolí, že něco změní. Ale my jim tady právě ukazujeme systém nebo něco, na kterým, kdyby se shodli a brali to jako svůj základ, nechci říct ideologický základ, tak na tomto základě je možné postavit teda novou stranu, když to jinak nejde v současné době, která by měla právě tyto jednotlivých pár bodů, jasných, srozumitelných bodů, to znamená třeba změnit volební systém, vytvořit si svou vlastní banku, si myslím. Tyto dva body by úplně stačily. Jo, nezávislou banku. Tyto dva body by úplně stačily, aby se změnilo všechno ostatní. Takže, ale to by opravdu museli přestat poslouchat ty žvásty v té české televizi. Měli by teda začít poslouchat něco takového, pokud mají zájem, jako teď vysíláme, nemusí to být zrovna svobodný vysílač, ale jak mám takový tušení, tak nikde jinde se nic takového asi o něčem takovým nemluví, že jo? No a měli by
sami samozřejmě chtít. Předpokládá to právě změnu toho myšlení, předpokládá to ten poznatek, že to takto jde. A hlavně je tady ta platforma, protože dneska jsou lidi totálně roztříštěný. Vůbec neví, že by to takto mohlo fungovat. Když jim to někdo řekne, tak nějak úplně jen tak z plezíru, no tak řeknou, že to je utopie a blbost, že to není možné. No právě, já chci jenom říct, že tomhle tom je ta mediální masáž velmi, velmi silná. Třeba například teď v posledních dvou volbách vystupoval subjekt, který se nazývá Hnutí Cesta. Ano, který je výrazně skutečně jiný, který opravdu propaguje myšlenky a jde proti tomu, bych řekl, proti tomu proudu, ale získali vlastně velice minimální podporu, ano, v porovnání s těmi ostatními, protože to ti lidi to tam nevidí, ano. Spousta lidí dneska, když se jim řekne, jako, že tenhle ten systém je špatný, tak zase na základě té mediální, a to tady chcete zpátky socialismus a bude argumentovat. Ano, přesně, nevidí jinou přesně, možnost. Ano? Přesně, přesně. A spousta lidí zase jsou schopni nás toho nasknout, že my vlastně jsme, jako, že to chceme zpátky tady ten systém, který tady byl. To to pravda není, ale oni mají dojem, že jiná možnost není. Že když jsme proti tomu tady teď, tak chceme to, co bylo. Ano, předtím. Přesně tak, protože to je ta taková ta dvoukolejnost, nebo ne dvoukolejnost, taková ta neschopnost lidí prostě brát, že to není jenom nalevo nebo napravo, ale takový ten střed. Ale víš, mě to jako tak připadá, že aby tomu to nemohlo dojít, tak právě ten systém dělá takové opatření, jako třeba zrušení toho účtu dneska. Protože tím pádem vlastně se zase podstatně zmenší povědomost o tom, že to tady něco takového, takový návrh, něco takového, že by se mohlo s tím dělat. A to by naopak mělo ty lidi přemýšlející přesvědčit o tom, že by naopak se na ty měli zamyslet. Takže je to opravdu o těch běžných lidech. Jestli budou schopni se nad tím zamyslet a vytvořit si jakousi platformu, nemusí to být na platformě reformy společnosti, ale na nějaké velmi podobné. Oni totiž jiné než velmi podobné neexistují. Ano, všechny, které jsou tady vytvořeny, ať je to ten Volník, ať je to ta e-koruna, ať je to cokoliv jiného, tak je to všechno prakticky na tom samém principu. Jenom je to tam řešený trošku jinak. Já nevím, co jsem ještě zapomněl. Zeitgeist, ale Zeitgeist to je úplně už něco jiného. To už je bezpeněžní společnost. Tam, kam bychom měli se opravdu v konečné fázi dobrat, pokud chceme s lidstvem vůbec něco udělat. Ale to už může fungovat jedině na principu celosvětovém. To by jinak opravdu asi nešlo. Jo, pánové, takže asi tak. My máme 58.30, to znamená, že minutu a půl do konce. A to je taková tak na rozloučení. Jestli, Juro, ještě něco chceš k tomu říct si na závěr a rozloučit se, nebo už rovnou se rozloučíš? Už dodat nechci nic, jenom děkuji za pozornost a dobrou noc. Tak jo, tak já se s tebou taktéž loučím. Já zatím potom naplánuju ten pořad zase někdy před Vánoci, nebo tak nějak za 2 měsíce, možná ještě dřív, a dám vám vědět, jo? Libore, s tebou se taktéž moc loučím. Děkuju moc, že jste se tady dneska objevili vy dva, takové ty otcové zakladatelé tohoto systému. Ahoj, Libore. Tak jo, tak já taky děkuji posluchačům, kteří poslouchali, a těším se na shledanou příště. Tak, já vám teda ještě jednou všem moc děkuji, že jste sledovali dnešní pořad. Zítra, když už jsme u toho, tak nakonec budu já ten, který bude přenášet pořad s panem VK. A ta událost současná, to zrušení toho našeho účtu na YouTube, se nám zdá tak velmi silná a tak velmi, jak bych to řekl, šílená, že to bude hned zítra první téma s panem VK, tento tam bude rozebírat. Takže poslouchejte zítra o 19 hodin, minimálně o 19 hodin, teda Svobodný vysílač CS. To vše, toto budeme probírat ještě určitě z jiných úhlů pohledu, než tomu bylo dnes. Mějte se moc krásně, já se loučím a přepínám na studio Kadaň a na Martina Marcikána. Mějte se krásně. Dobrou noc. Dobrou noc.